Krásné dobré ráno, vážené dámy, vážení pánové, kolegyně, kolegové. Vítejte prosím v aule Univerzity Hradec Králové, která je společně s Královéhradeckým krajem organizátorem dnešního setkání, tedy naší dnešní konference na téma Mlčeti zlato, aneb jak komunikovat složitá témata. Říkal jsem, že organizátorem je vedle UHK taky Královéhradecký kraj, proto moc díky za to, že záštitu nad dnešním setkáním mimo jiné převzal hejtman Královéhradeckého kraje Martin Červíček. Ale protože se budeme bavit o tom a výstupem toho dnešku by mělo být to, jak vlastně ta složitá témata komunikovat a protože se shodneme na tom, že mezi ta složitá témata bez pochyby patří výstupy z oblasti výzkumu, vývoje, inovací, budeme hodně mluvit o vědě, pak nám velkou radost dělá partnerství s Akademií věd České republiky, záštitu na dnešním den totiž převzala taky předsedkyně Akademie věd České republiky, Eva Zažímalová, takže i této podpory si moc vážíme a moc děkujeme. Já už jsem říkal, že vítám vás v sále registrované. Dobrý den a díky za to, že jste si na nás udělali čas a přišli jste sem za námi na půdu Univerzity Hradec Králové. Stejně rád ale vítám i naše, vždycky si přeju říct televizní diváky, ale pak mi dojde, že nejsou televizní diváci, jsou počítačoví diváci. Tak vítám i vás, kteří na nás krátka koukáte, ať už na streamu Královéhradeckého kraje nebo na streamu a na facebookové stránce Univerzity Hradec Králové. I vy u vašich pomyslných televizních obrazovek se můžete zapojit do našeho povídání, a to prostřednictvím aplikace slido.com. Tam a možná teď v grafice ve vašem vysílání běží QR kód, prostřednictvím kterého se k nám můžete připojit, a zatímco vy tady v sále máte tu úlohu výrazně jednodušší, zkrátka v jeden moment, až vás vyzvu, zvednete ruku a my vám rádi doneseme mikrofon, tak kolegové, kolegyně, kteří na nás koukají, to mají o to trošku složitější. Ale i s tím si dnes bez pochyby poradíme. Tak tedy ještě jednou, dámy a pánové, vítejte, prosím, buďte aktivními účastníky našeho dnešního setkání. To má dvě části. Ta dopolední část, diskutovat budeme tady u našeho pomyslného kulatého stolu. Ta odpolední část probíhá v rámci workshopu s jednotlivými panelisty, s jednotlivými řečníky, ale i odborníky mimo jiné z Akademie věd a Univerzity Hradec Králové. Na tu odpolední část, pakliže vy, kteří nás sledujete online, to nevíte, bylo třeba se dopředu registrovat, to už s námi nezvládnete, ale zvládnete být společně s námi tady dnes v aule Univerzity Hradec Králové. Jak už jsem říkal, dnešní konference se děje a uskutečňuje i díky podpoře Královéhradeckého kraje. Dovolte mi proto, abych v úvodu pozval představitele Královéhradeckého kraje, který je v tomto případě náměstek hejtmana pro školství a sport Arnošt Štěpánek. Prosím, pane náměstku, dobrý den. Dobrý den. My jsme se rozhodli tu dnešní konferenci uchopit malinkátko jinak. My tady máme úplně špičkový speakery a to téma konference je Mlčeti zlato. Takže my dneska budeme s těmito speakery na této konferenci tak nějak skupinově mlčet. Začínáme teď. Jak nám to dlouho vydrží, jsem se dali. Tak já jsem říkal, kdo to prosekne, tak dobře. Já to nezvládnu, já nezvládnu mlčet. Žert. Téma komunikace a schopnosti dobře komunikovat je dneska v tom závalu zpráv všeho druhu strašně důležitý. A my jsme byli svědky v covidu, ale nejenom v něm, tomu, že různé autority říkají spoustu různých věcí. Ten říká očkovat, je to profesor, ten říká neočkovat, je taky profesor, ten není profesor ničeho a říká očkovat, ten taky není profesor a říká neočkovat a my chudáci nevíme. A vedle toho potkáváme to, že jakmile lidé, kteří jsou vzdělaní a chytří a vědí toho hrozně moc, tak nedokážou komunikovat tak, abychom my průměrní lidé bez těch technických znalostí vlastně rozuměli. Potkáme to i ve školách, že často se žáci říkají, pane bože, o čem to vlastně bylo? Že nedokážeme se stoupit z té expertní úrovně tak, aby nám ti normální lidé rozuměli. No já jsem hrozně rád, že dneska máme špičkový lidi, kteří nám to dokážou ukázat, dokážou nám říct, jak vlastně vyučovat, jak do vzdělávání přinést, abychom si rozuměli, ale i do běžné komunikace. A pro nás v kraji v rámci projektu IKAPU je důležitý a máme tam velký téma kritické myšlení, schopnost vyzobat si těch informací právě ty, kterým budu věřit. Aby se nám tady neděly ty dezinformační kampaně. Víme dneska, že kybernetická bezpečnost, dříve bylo, že nám někdo hackne počítač, dneska je to o tom, že šíříme na Facebooku nesmysly, které jsou neověřené, nesmíme zvykli ověřovat data. A to si myslím, že je celý to téma toho, co nás tady dneska čeká z různých perspektiv. A já jsem rád za tu obrovskou variabilitu těch speakerů, že tam máme lidi z Akademie věd a proti nám Miloše Čermáka. To znamená, že prostě se tam to takhle krásně bude křížit a to si myslím, že je zajímavý. Ještě jednou?
Zablbil jsem tady prosím dneska já, to znamená, já dneska plním ten protipol k vám a vy jste všichni chytří, tak to je ta skvělá zpráva. Děkuji obrovské díky Akademii věd, to znamená, mě strašně těší to, že jsme dokázali k této akci přivět Akademii jako partnera, protože si myslím, že to je zásadní. Obrovské díky vám, že jste přišli, protože vy jste ten nejpodstatnější. My tady jsme dneska trošku pro vás, já jsem tady pouze ten, kdo to umožnil udělat. Kolegové jsou tu pro vás, aby pro vás ten den dneska byl co nejvžitečnější, aby vám dokázali dát to, co v sobě mají. Ale současně je to i na vás. Vy si musíte být schopni říct si o to, co si odsud chcete dneska odnést. To znamená, je to obrovská výzva k vám, buďte aktivní, protože když nebudete, no tak tady prosedíte den, zjistíte, tak jsme si tak pěkně pomlčeli ten dnešní den a můžeme jít domů, protože mlčetí je zlato. Takže moje výzva dneska je nemlčte a současně učte se, když budete mluvit, mlčet, protože často méně znamená více a my jsme zvyklí, že spousta lidí mluví strašně dlouho, včetně mě. Jak mi dáte mikrofon, tak ho nepustí z ruky. Takže užijte si dnešní den, děkuji moc organizátorům, děkuji moc našemu týmu IKAPu, děkuji univerzitě za to, že nás tady opakovaně umožní hostit takhle úžasný akce, děkuji Akademii věd, děkuji všem speakerům, že vás tady máme. Užijte si dnešní den, protože jakmile se budete užívat, tak to bude fungovat. A pokud je, a já jsem 20 let školil speakery na všech možných konferencích, pokud je něco, co se dá udělat, aby to fungovalo, aby vám ty lidi rozuměli, tak je to ta emoce. To, že do toho jdete vy, že tam jste vy za sebe, že přinášíte radost a že hoříte. Když budete hořet, tak budete podpalovat. Kdo nehoří, nikoho nepodpálí. Tak vám přeju krásný den, užijte si to, jak vy tady v sále, tak vy na streamech a dneska teda i na telefonních přijímačích. Máme dneska už i telefonní přijímače, tak krásný den. Díky moc, dámy a pánové, náměstek hejtmana Královéhradeckého kraje Arnošt Štěpánek jako představitel jednoho z hlavních partnerů, dnes představitelem toho druhého hlavního partnera, tedy hostitele dnešního setkání Univerzity Hradec Králové, je prorektor pro tvůrčí činnost a vědu profesor Ondřej Krejcar. Tak Ondro, prosím i tebe a dobré ráno. Děkuji za slovo, dobré ráno. Já, když jsem viděl profily řečníků, tak jsem říkal, je to dobré. A bude to zajímavé. Já bych chtěl hlavně poděkovat za možnost takovou akci tady hostit. Když jsem se zamýšlel nad nějakým slovem, tak část těch slov mě vzal můj předřečník, ale myslím, že na to můžu navázat. Když s Jakubem občas řešíme nějaké problémy, které vzniknou, nebo výsledky, které vzniknou a máme se domluvit, tak to někdy je takové delší. Ono totiž my jako vědci máme tu krásnou možnost, že něco někam pošleme, nějaký článek, tam je recenzní řízení, oni nám to v případě vrátí, když tam je chyba. A je to takové pomalejší, když to mluvit nebo vůbec promovat na sociálních sítích, nějaká témata je poměrně složitá, tam ta chyba se udělat nesmí, jinak to schytáme hned a daleko z větší strany, z většího počtu posluchačů. Což není jednoduché, takže v tom případě a rád souhlasím, že radši mlčet, než něco říkat. Protože vždycky, když nějaká taková akce je mediální, tak se s Jakubem domluváme, aby on mluvil a my jsme nemuseli mluvit. Nicméně v tom detailu někdy je opravdu to, co se musí říct. A jak už bylo řečeno, v tom covidu těch dezinformací bylo hodně. A včera byla konference v Praze ohledně Číny, a máme tu Rusko, Irán, takže opravdu sdílení informací je teď opravdu oříšek a závidím vám tento den a možnost s takovými speakery o tom mluvit a nechat se učit. Takže hezký den, děkuju. My moc děkujeme prorektor Univerzity Hradec Králové, profesor Ondřej Krejcar, který společně s náměstkem Královéhradeckého kraje zahajuje tu dnešní dopolední část, tedy tu konferenční část. My jsme to nazvali kulatý stůl, máme tady čtyři hranaté, moc se omlouváme, nicméně přeneseně chápete ten smysl, ten symbol toho, že dnes to má být zejména o diskuzi, třeba i vzhledem k těm tématům, které teď otevřel pan náměstek nebo pan prorektor. Já pevně věřím, že naše řečníky dneska naopak rozmluvíme, že nebudeme mlčeti zlato, my naopak dneska musíme diskutovat tu problematiku, ty otázky, které se šíří nejen prostřednictvím sociálních sítí a které se děly na sociálních sítích nejen během té covidové pandemie. Byť si myslím, že dnes o té covidové pandemii bude převážná část toho našeho povídání. Na druhou stranu ve vzduchu je další velikánské téma, které se velmi těžko komunikuje, jsme toho svědky v tom mediálním prostoru dnes. Je to válka na Ukrajině, která je složitá
komunikovat, je složité vysvětlovat lidem s tím související problematiky. Rozhodně tím zamíchá, jako vzděláním politolog jsem si jistý, že tím rozhodně zamíchá například včerejší rezoluce Evropského parlamentu o tom, že Rusko je stát podporující terorismus a podobně. Takže to jsou všechno témata, na která tu dnes můžeme narazit a která dnes společně s vámi nejen tady v sále, ale připomínám ještě jednou s vámi u našich počítačů, tabletů, mobilů můžete diskutovat. Vy, kteří jste online, pak prostřednictvím platformy slido.com během té grafiky, která běží teď na vašich monitorech, tak tam najdete QR kód, kterým se k nám připojíte a ty otázky nám sem do pomyslného studia na Univerzitě Hradec Králové můžete posílat. Pan náměstek hovořil o tom, že to dnešní setkání probíhá jen díky projektu, který nese název Implementace krajského akčního plánu rozvoje vzdělávání v Královéhradeckém kraji 2. Je to projekt, který se zaměřuje na výsostně relevantní témata. Mnozí z vás tady s námi nesále, ale i vy, kteří ve sborovnách koukáte, jste učitelé. Někteří z nás jsou absolventi Univerzity Hradec Králové. Díky za to, že se vracíte a díky, že vás jako učitele zajímá tato problematika, mimo jiné třeba rozvoje kritického myšlení, mimo jiné třeba rozvoje etické výchovy právě o té etice těch médiích, vzhledem k médiím, ale i vzhledem k veřejnosti od nás, ze strany vědců, ze strany akademie, ústavů, dalších výzkumných organizací. By to bez pochyby dneska mělo být. Rád připomenu, že Královéhradecký kraj etiku a etickou výchovu v našem regionu vzdělává, podporuje a promuje už od roku 2018. Garantem etické výchovy v našem regionu je docent Pavel Vacek, působící zde na Pedagogické fakultě Univerzity Hradec Králové. Mnozí z vás jste prošli jeho hodinami, mnozí z vás jste chodili na jeho přednášky. Právě i díky jeho zapojení nabízí Univerzita Hradec Králové jako jediná v republice speciální obor, který se jmenuje etická výchova se zaměřením na vzdělávání a právě to, jak má být etika součástí komunikace složitých témat ve veřejném prostoru, v médiích, bude tématem toho našeho dnešního setkání. Nebudu tu mlčeti zlato sám v žádném případě, ale vidíte, že pozvání, využiju ten anglicismus pana náměstka a pana prorektora, pozvalo hned 6 speakerů, které tu srdečně na půdě Univerzity Hradec Králové vítám. A dovolte, abych alespoň krátce jednotlivé profily představil. Vítám profesora Jaroslava Petra. Dobrý den. Jaroslav Petr je biolog, který pracuje jako vedoucí výzkumný pracovník ve Výzkumném ústavu živočišné výroby v Praze u Hříněvsi. V roce 2004 byl jmenován profesorem v oboru fyziologie, anatomie a reprodukce hospodářských zvířat. Biotechnologii přednáší na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy, České zemědělské univerzitě v Praze, Jihočeské univerzitě v Českých Budějovicích a aby toho nebylo málo, taky na Masarykově univerzitě v Brně. Za popularizaci vědy, již se věnuje už od 90. let, získal cenu Vládní rady pro výzkum, vývoj a inovace za svou literární činnost, pak získal v roce 92 cenu Karla Čapka a v roce 2011 dokonce cenu Magnésii litera za naučnou literaturu, respektive za knihu Desatero smyslů, jak lidé a zvířata vnímají okolní svět. Tak to je první z našich dnešních hostů a ještě jednou dobré ráno. Je tu s námi taky doktor Ondřej Beránek, dobrý den. Ondřej Beránek je arabista a islamolog, od února 2013 je ředitelem Orientálního ústavu Akademie věd České republiky. Je také místopředsedou a členem předsednictva Akademické rady Akademie věd České republiky. V roce 2007 vydal publikaci Saudská Arábie mezi tradicemi a moderností, která mapuje historický vývoj Saudské Arábie v období po válce v Perském zálivu. V roce 2008 vydal spolu s Pavlem Ťupkem knihu Dvojí tvář islámské charity. Věnuje se mimo jiné i popularizační činnosti, především tedy v podobě mediálních komentářů k dění na Blízkém východě. Znáte ho tedy, alespoň to je můj případ, často z vysílání ČT24 a podobných pořadů, či přednášek pro středoškolské a vysokoškolské studenty a taky širokou veřejnost. To je tedy Ondřej Beránek jako jeden z představitelů Akademie věd České republiky dnes v rámci toho našeho dopoledního povídání. Je tu s námi taky Miloš Čermák, dobrý den. Miloše Čermáka znáte jako muže mnoha zájmů a profesí,
novinář, komentátor, spisovatel a taky stand-up komik. Působí jako komentátor serveru Seznam zprávy, kde se zaměřuje zejména na technologické novinky a trendy, internet, média, ale věnuje se i kultuře, politice a dalším tématům. Pro Českou televizi připravoval pořad Zavináč, Bez obalu a nebo Letem světem. Přednáší na katedře žurnalistiky Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy a společně s Luďkem Staňkem tvoří komickou dvojici Čermák Staněk. Je spoluautorem komiksu Hana a Hana. V roce 2010 získal první místo v kategorii Osobnost roku v anketě Křišťálová lupa. To je Miloš Čermák. Dobré ráno. Další řečnicí a dnes tedy jedinou, jak se to říká, růží mezi trním je paní profesorka Klára Šeďová. Dobré ráno i vám. Životním tématem paní profesorky z Ústavu pedagogických věd Filozofické fakulty Masarykovy univerzity v Brně je vzdělávání. Učitelské veřejnosti je tedy známá především jako vedoucí výzkumného týmu a spoluautorka knih, která se věnuje komunikaci ve školní třídě a dialogickému vyučování. Podařilo se jí prokázat, že aktivně diskutující a argumentující žáci dosahují daleko lepších výsledků než jejich takzvaní mlčící spolužáci, ale také, že aktivní komunikace může kompenzovat znevýhodnění plynoucí ze zhoršeného rodinného zázemí některých žáků. V roce 2021 za svou práci získala cenu předsedy Grantové agentury České republiky. V letošním roce se stala vědeckou ředitelkou Národního institutu pro výzkum socioekonomických dopadů, nemocí a systémových rizik. Dobré ráno, paní profesorko. Já jsem na začátku říkal, že paní profesorka Šeďová je jedinou růží mezi trním. Prosím, třeba my na Univerzitě Hradec Králové těmto tématům fandíme. Rozhodně nebyla jediná ženská řečnice pozvaná na dnešní panel. Bohužel druhá kolegyně se omluvila. Proto bych nerad, abychom se objevili na facebookovém profilu Najdi ženu a podobně. Ne, naopak, není to záměr. Mělo tu být rozhodně víc řečnic, ale bohužel se na poslední chvíli omluvili, takže to je takové vysvětlení na začátek. Rozhodně jsme otevření, samozřejmě. Pan doktor Josef Šlerka, dobré ráno i vám. Josef Šlerka je semiotik a odborník na analýzu dat ze sociálních sítí. Od srpna 2017 do konce dubna 2021 byl ředitelem nadačního fondu nezávislé žurnalistiky. Působí jako vysokoškolský pedagog na Univerzitě Karlově, dnes tu ale zastupuje zejména Akademii věd České republiky. Jeho zájmy se protínají v jednom bodě, tedy v symbolické analýze. Způsob, jak člověk žije symboly a jak tento svět analyzovat, mapuje jak ve svých semiotických textech, tak ve vývoji analytických nástrojů. Kromě vědecké práce mimo jiné zakládal překladatelský časopis Plav, podílí se na organizaci festivalu českého jazyka Šrámkova Sobotka. Dobrý den. No a konečně s námi je tu taky Ondřej Vaňura. Dobré ráno, Ondro. Ondřej Vaňura vystudoval Fakultu multimediálních komunikací Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Už od roku 2008 působí v Českém rozhlase, kde se od reportéra v Královéhradeckém kraji vypracoval až na editora a reportéra vědecké redakce Českého rozhlasu Radiožurnál. Zkušenosti má z televize, a to jak ze soukromé, tak i z veřejnoprávní. Jeho snem je uvádět pořad typu 20 minut Radiožurnálu, kde je možnost se celý den připravovat na rozhovor s jedním hostem. Dnes je ale právě Ondra naším hostem. Tak ještě jednou dobrý den. Pochopili jste ze skladby těch našich dnešních hostů, že jsme se snažili o vyvážení toho mýtu novináře, v tomto případě veřejnoprávního média, mýtu novináře, v tomto případě ze soukromého komerčního média a mýtu odborníky z různých oblastí napříč tím vědeckým spektrem. Jak oni sami vnímají téma dnešní konference, tedy mlčeti zlato, aneb jak komunikovat složitá témata, to se dozvíme teď v tom našem úvodním panelu, protože každý z těch panelistů teď na začátek dostane svůj prostor pro to, aby nám mohl poskytnout a zprostředkovat jejich vhled do tohoto tématu. To by byla taková první část toho našeho dnešního dopoledního setkání. Měla by probíhat, když se koukám na hodiny za panem profesorem, zhruba 3/4 hodiny. V 10.15 se
rozloučíme na krátký coffee break. Omlouvám se teď těm, kteří nás sledují online, protože těm vůně naší kávy tady na budově A nic neřekne. Nicméně po mojí pravé ruce, až vyjdete o té přestávce, máte možnost na základě toho, že jste označeni naši klíčenkou a visačkou a vizitkou, dojít na dobrou kávu, na občerstvení. Stejně tak vás tímto způsobem potom čeká oběd tady na objektu společné výuky. To je ten důvod, proč jsme vás tímhle způsobem označili. Vám ještě jednou, kteří jste s námi online, se omlouvám, vy si musíte udělat oběd doma sami. O důvod víc, proč příště přijít sem za námi na Univerzitu Hradec Králové. Tak tedy, dámy a pánové, ještě jednou vítám řečníky našeho panelu a připomínám možnost zapojit se naší diskuze, nicméně až v té druhé části toho dopoledního povídání, tedy až od 10.30. Tak, pane profesore, vítejte v Hradci Králové. Určitě půjdeme takhle po mé straně zleva. Prosím, jak vy vnímáte to téma? Mlčeti zlato, jak komunikovat složitá témata? Co jste říkal na pozvánku z Královéhradeckého kraje, když jsme vás kontaktovali, že bychom si moc vážili a považovali toho, kdybyste byli jedním z panelistů? A co je vzhledem k téhle problematice podle vás třeba v úvodu této konference komunikovat? Tak já si toho pozvání vždycky vážím a když jenom mám trošku času, tak vždycky přijedu. Pokud je to třeba pro kantory, tak to dělám zvlášť rád, protože si myslím, že jednak si to zaslouží, protože ta jejich práce není jednoduchá. A jednak musím říct přísně zjištně, že to je jeden z nejúčinnějších způsobů, jak šířit prostě informace, protože každý kantor má ve třídě 30 dětí, dneska možná i víc, jak jsou ty třídy nacpaný a každý rok tam má nový děti. To znamená, když my to dostaneme k tomu jednomu kantorovi, tak se nám to tam vlastně generuje pořád. Takže to je skvělý a já pro kantory přednáším hrozně rád. Takže i z toho důvodu jsem rád přijel. A myslím si, že to téma, já to nevidím tak děsivě. Jako já si myslím, že komunikovat složitý témata, tady máme příklady lidí, kteří jako jsou v tom profesionálové, na rozdíl ode mě, jo? To znamená novináři. Novináři jsou lidi, kteří překládají vlastně ty složitý témata, předkládají je veřejnosti a to samé jsou učitelé. Učitel je profesionál vlastně v tom, že žákům, studentům předkládá složitý věci tak zjednodušeně nebo tak podaný, aby to ty děti nebo studenti pochopili. Jo. To znamená, tady máme armádu profíků a pak jsou tady vedle toho laici, jako jsme my, prostě třeba popularizátoři vědy a ten náš úkol je ten, že vlastně věda má svůj vlastní jazyk. A když budeme mluvit na ty lidi tím jazykem vědy, tak nám prostě nebudou rozumět. To znamená, já to chápu, jakýsi určitý překlad z jazyka vědy do jazyka té cílové skupiny a ta cílová skupina může být různá, když jsou to vysokoškolský studenti, je to jiný, než když přijedete na přednášku pro laickou veřejnost prostě někam na Science Cafe nebo tak, takže základ podle mě toho zjednodušení, základní princip je ten, že se nesmí ztratit ta zpráva. Že ten člověk musí odcházet vlastně se zprávou, která je relevantní, která je správná a ty závěry, které on si z toho vyvodí, tak prostě seděj. Takže já tohle ten překlad, jo, když dochází ke ztraceno v překladu, prostě nastává, tak já to nevidím jako největší problém. Já vidím daleko větší problém to, co se může z té vědy, protože ta věda dneska toho chrlí strašné množství. Jo, dneska se počítá, že se objem vědeckých poznatků za 15 let zdvojnásobí. To znamená, přibývá to strašnou hromadou a co z toho teda se dostane té veřejnosti. Jo? Jestli to budou takový ty legrácky nebo hrozně zajímavé věci, které si všichni přečtou a v zápětí zapomenou, anebo jestli to budou ty podstatné věci, které budou třeba určovat to, jak bude naše společnost vypadat za 10, 15, 20, 50 let. To je jedna věc. A druhá věc je, což já cítím jako úplně největší problém je, že když vědec se snaží komunikovat vědu, jak se tomu dneska říká, jo, jako vysvětlovat, popularizovat, tak vlastně se nedostává mimo tu cílovou skupinu, která o to má zájem. A napíšete článek do časopisu Vesmír, kdo si to přečte? Odběratele, čtenáři časopisu Vesmír, ale lidi, kteří by tu informaci možná potřebovali daleko víc, tak ty jsou mimo tuhle tu informační bublinu. A tam prostě i tak, jak pracují sociální sítě a tohle všechno, tak vlastně ty lidi jsou od toho odříznutí a tyhle informace se jim tam nedostávají. To znamená, tohle to je obrovský problém, který dneska vědci cítějí a přirovnávají vlastně tu současnou situaci k situaci v šachu, kdy Garry Kasparov prohrál s počítačem. Jo.
tak co měli udělat šachisti, že jo? Měli jako skončit s šachama nebo začít vychovávat šachisty, který teda budou porážet počítače, věci jsou na tom dneska podobně. To znamená, tohle to je podle mě dilema, nebo tohle to je problém kardinální, který vědci potřebují vyřešit prostě pro svoji komunikaci s veřejností. Moc děkujeme za ten úvodní hled. Profesor Jaroslav Petr, udláme to tak, že udláme to úvodní kolečko těch vhledů do té problematiky a pak bychom postupně reagovali na ty jednotlivé příspěvky. Ondřej Beránek. Ještě jednou dobrý den, já moc děkuji za pozvání. Já v tom svém krátkém úvodu podám nejdřív institucionální pohled a pak svůj osobní. Co se týče Akademie věd, kterou tady mám dnes tu čest zastupovat, tak musím zdůraznit to, že my tu mediální komunikaci nebo komunikaci do veřejného prostoru bereme rozhodně vážně, rozhodně ji nepodceňujeme. Rozhodně nepodceňujeme to, že jsme přední výzkumná instituce, jejíž hlas v tom veřejném nebo mediálním prostoru má svou váhu. A je velmi důležité a také s jakou opatrností se k tomu přistupuje. A kdybych to měl nějak jako zestručnit, tak myslím, že základem naší komunikace je srozumitelnost. A ono to možná zní banálně, ale to nacházení nějakého zlatého středu nebo vyváženosti mezi na jednou stranou stručností a srozumitelností a na druhou stranu relevancí té informace, tak to vůbec není jednoduchý úkol. A ten náš přístup k popularizaci je, tomu říkám 3P, to znamená pravidelný, průběžný a plánovaný. Máme celou řadu nástrojů, kterými se snažíme komunikovat vědu a nejenom to, co vědci právě nad čím bádají, ale také to, k čemu dospěli a k čemu je to dobré. Za tím účelem používáme tiskové zprávy, generujeme vlastní obsah na sociální sítě, vytváříme podcasty, organizujeme různé akce, troufám si říct, velmi hodně navštěvované typu Veletrh vědy, Týden akademie věd. Vydáváme vlastní časopisy, vytváříme vlastní seriály, které pak jsou třeba vysílány v České televizi, ku příkladu Skryté hrozby. Produkujeme seriál Neskreslená věda, který má dnes už desítky dílů a miliony diváků. Takže to je celá jako šíře nástrojů, kterými se snažíme komunikovat. Když se podíváme na ty poslední roky, tak myslím, že ty události spojené jednak s covidem a teď i poslední dobou s válkou s Ukrajinou velmi jasně ukazují jednak tedy důležitost komunikace, dobře prováděné komunikace, ale zároveň to ukazuje také to, že když dojde k takovýmhle událostem, tak pozornost médií pochopitelně se na tyto události velmi nadproporčně upne a může se zdát, že se neděje nic jiného. Já myslím, že v takovou chvíli naším úkolem a reagovat dvojím způsobem. Jednak poskytnout co nejrychleji, co nejvěryhodnější informace, které by neměly být roztříštěné, ale měly by být nezávislé a podložené vědeckými fakty. Ale zároveň naší povinností, jenom řekl bych nereagovat, ale ten obsah i aktivně vytvářet. A to znamená, když se třeba odehrála covidová krize, tak to neznamenalo, že svět se přestal točit, on se točil dál před našima očima nebo často za našimi zády. Takže si myslím, že naší povinností v tu chvíli je také upozorňovat na celou šíři dalších otázek, potravinové krize, změny klimatu a dopady na krajinu nebo člověka, šikana a tak dále a tak dále. Takže to je pohled ze strany Akademie věd. Co se týče mého osobního, a nejsem žádný teoretik komunikace s médiemi nebo s veřejností, a jak bylo řečeno, jsem arabista islamolog. A troufám si říct, že ta témata spjatá tady s tím oborem, zejména v posledních cirka 20 letech, rezonují velmi silně v našem veřejném nebo mediálním prostoru a bohužel v drtivé většině s negativními konotacemi. Pro lidi, kteří se tím zabývají, to pak sebou nese celou řadu výzev, protože, jak říkal pan profesor, často bojujeme ne proti vzdušným zámkům, ale proti armádě trolů nebo často automatizovaných botů a tak dále, s čím se bojuje hrozně těžko. Jo, takže já myslím, že takovým průbířským kamenem byla krize s migrací po roce 2015, kdy ten dialog často vypadal tak, že jste měli na jednu stranu hrstku odborníků, kteří třeba znají jazyky těch oblastí, znají dějiny, kontext a snaží se něco komunikovat.
a proti tomu řadu, celou řadu hlasů, kteří často byli motivováni něčím jiným, dezinformátory, lidi, kteří na to nabalili nějaké své politické ambice a kteří se snažili vzbuzovat v lidech podporu a v nich nižší pudy, které jsou v každé společnosti. Takže to je boj velmi často složitý a často se s ním nesou ještě dva aspekty, které zmíním a tím bych skončil. A tím jedním aspektem jsou hejty. Já to teďko nechci říkat nějak úkorně, protože pochopitelně každý, kdo vstupuje do toho veřejného prostoru, tak musí počítat s nějakou reakcí a odezvou. Ale věřte, že ta reakce a odezva je velmi často taková, že celou řadu vědců to od toho odradí. Protože mohou vystoupit k nějakému tématu, mohou říct něco, co je naprosto, jako řekl bych, nekonfliktní nebo nekontroverzní, ale i tak si můžou být jistí, že až se vrátí domů z toho média, tak ve svém e-mailu nebo na svých sociálních sítích najdou reakce všeho možného druhu, včetně těch nejméně vybíravých. A jelikož většina vědců nejsou, řekl bych, extrovertní performeři, tak řadu z nich to od toho odradí, protože proč by to měli příště dělat, proč by měli mít tady to zapotřebí. A ještě složitější to mají samozřejmě třeba ženy vědkyně nebo příslušníci různých menšin, protože výhrušky, které jim se dostávají, tak ty jsou opravdu jako daleko za hranou. A druhý problém, který já tam vnímám, je ze strany některých médií a sice snaha o takzvanou vyváženou debatu. A vyvážená debata v praxi znamená to, že máte na jedné straně odborníka a proti němu někoho, kdo má teoreticky přidat jiný pohled na tu věc. Ale velmi často je to aktivista a velmi často to vede k relativizaci té debaty. K relativizaci, ne té debaty, ale k relativizaci vědy. A vědecká fakta jsou něčím, na čím se samozřejmě má vést debata, ale nelze zpochybňovat jako ad absurdum. A já myslím, že humanitní obory to tady v tom mají často složitější než přírodní vědy, protože spousta lidí si myslí, že těm věcem rozumí stejně tak dobře, protože přece také chodili do školy, no přece si to také umí vygooglit. Ale tady v tom si myslím, že je hrozně důležitá role výzkumných institucí nebo univerzit, protože oni ty znalosti a informace jenom předávají a šíří, oni je i produkují. A navíc je předávají s něčím, co můžeme nazvat vznešeně jako epistemická autorita nebo nějaký etický rozměr, což je něco, co vám Google nebo sociální vyhledávače další nikdy neposkytnou. Takže tolik za mě. Děkuju. Moc děkujeme, doktor Ondřej Beránek, kterého teď po těch dvou řečnících střídá představitel té druhé strany barikády, byť dnes se pokusíme ty barikády bourat, prosím vás. Miloš Šermák. Mě pořád dáváte na nějakou barikádu. Já moc děkuju za pozvání a vážím si ho, mimo jiný proto, že se nepřipadám na druhé straně barikády. Já se jako mezi vědcema cítím vždycky velmi dobře, protože si myslím, že je spojuje s novináři tak důležitá vlastnost, kterou je zvídavost, že prostě člověk je od přirození zvídavý a v těch dvou profesích je to ten motor toho, co děláme. A to je možná taky, proč mi konvenovalo to, co říkal pan profesor, že ta podstata toho, že to vidím docela pozitivně, že si myslím, že ten problém není velký a že má nějaké řešení. A já tu mám dvě poznámky kratší. Budu mluvit asi tak půl hodiny. Ta první mě napadla, když jste mluvil o Ukrajině a o válce na Ukrajině, tak mě před pár dny hrozně překvapila jedna věc. Ona se týkala ještě události, která je z minulého týdne, určitě jste ji zaregistrovali, kdy to byl ten incident, kdy v Polsku dopadla ruská raketa. A já nevím, jestli se to pamatujete, a on, ta věc je zajímavá na několika úrovních. Na té první úrovni je asi, odkud jsme se to dozvěděli, já myslím, že to bylo úterý večer. Myslím, že většina lidí, nebo hodně lidí se to dozvědělo buď to z televizních zpráv, a řekl bych, druhá polovina, ale nevím, není to polovina, budou to různě velké skupiny, pravděpodobně z mobilu, jako já, že mi prostě přišla notifikace, já nevím, New York Times nebo Wall Street Journal nebo médií, který mám před plácima, mám jejich aplikace, že, a ta zpráva byla, jestli si pamatujete, že vysoký představitel zpravodajských služeb anonymní potvrdil, že na území státu NATO dopadla ruská raketa. A jelo to celý večer. Zajímavý bylo, že okamžitě víc zpráv nebylo, ani Polsko, myslím, zdaleka nebyly žádný záběry, ty byly až později večer, ale ta první reakce byla, že se k tomu vyjádřila spousta politiků na sociálních sítích, na Twitteru. Tam je zajímavý i z hlediska českého, že naše dnešní vládní politici jsou takový ty jestřáby v tom
tom vztahu k Rusku, takže byli řekl bych, velice razantní. Spousty politiků žádalo, že by se měl aktivovat ten pátý článek o tom, že by se měl rychle sejít na to a tak dále. Byly ty vyjádření velmi, velmi jako razantní, takže si to můžeme i zpětně dohledat na jejich Twitterových účtech, že by až překvapivě vlastně razantní. V té druhé vlně se pak k tomu vyjádřil úplně každý. Takže paradoxně já jsem věděl, co si o tom myslí můj barista, co mi druhý den udělá kafe, protože ho mám na Twitteru a stejně bych asi zjistil, co si o tom myslí moje zubařka nebo moje kadeřnice, protože všichni se k tomu nějak vyjádřili, prostě říkali, začíná třetí světová válka nebo něco podobného. No a vlastně až teprve potom druhý den se ukázalo, že to bylo trochu jinak, že pravděpodobně, do dneška asi přesně nevíme, ale dneska ta nejpravděpodobnější verze je, že to byla ukrajinská raketa, která se snažila sestřelit ruskou raketu a dopadly tam zbytky, zemřeli dva lidi, což je vždycky tragédie. A tím vlastně to bylo celý uzavřený a vlastně jsme na to skoro zapomněli, byť ten den to bylo velice důležitý. Ale to pořád není to, co mě překvapilo. To, co mě překvapilo, bylo, když jsem teď v úterý četl, že tu zprávu, kterou všichni potom citovali a která mě přišla v notifikaci už od nějakého deníku, tak tu vydala agentura AP a byl to James La Patron, nebo takový nějaký jméno. Já jsem jeho jméno slyšel poprvé, ale je to jako veteránský novinář, má za sebou, není je mu asi 40 nebo tak nějak, ale má za sebou jako velmi jako dobrou kariéru. A to, co mě překvapilo, bylo, že oni ho propustili za tu zprávu, protože on, takže v úterý AP oznámilo, že po několika denním vyšetřování se zjistili, že prostě ten reportér překročil několik věcí ve stanovách, nebo morálním, nebo to, co má AP, čím se řídí, že jsem řekl morální, ten etický kodex, já nevím, jak se mu říká v AP. A on průšil to, že vlastně citoval pouze jeden zdroj a v těch pravidlech se... A to, co mě překvapilo, bylo, že něco takového ještě existuje. Jo? Já jsem si říkal, to je taková jako boomerská, to jsou 90. léta, to je jak vytáčení připojení k internetu, nebo prostě tanec Macarena, jo? Na to jsem už zapomněl. Že já jsem učil 2 roky novinářskou etiku na Fakultě sociálních věd, pak to převzal Václav Moravec, protože jsem nebyl dostatečně etický na to já a rozumí tomu víc. Ale takže já vím, že tohle je úplně normální v novinářských institucích. A je to základ, prostě dva zdroje, pokud je ten zdroj anonymní jako tady, tak se to řídí dalšíma věcma, měl by se to probrat prostě s nadřízeným. A tohle to všechno na mě po 20 letech vypadlo. A mě vlastně překvapilo, že ještě tady existuje nějaká novinářská instituce, která dodržuje prostě etická pravidla a dokonce propustí reportéra, který má za sebou jako spousty velkých úspěchů a teď udělá chybu. A což vlastně jako tím jenom demonstruju to, že my jsme skoro zapomněli, a možná zapomeneme to, že existovalo něco jako žurnalistika, jako seriózní žurnalistika, a ono nás to pomalu opouští. To je ta pesimistická část týmí toho mojího úvodu. Já si myslím, my totiž, že jo, ona, žurnalistika, my bereme, nebo moje generace ji bere jako něco normálního, co jako je důležitý, a ono to asi je důležitý, a co jako nějakou součástí lidské společnosti od jak živa. Ale to, čemu říkáme žurnalistika, to je v podstatě, možná je to jenom úchylka, která existovala pár desítek let ve 20. století. Jo. My jsme jako lidi zvídaví od jak živa, ale to, co přivedlo média k rozkvětu tomu, nebo k tomu vzniku tomu, čemu říkáme žurnalistika, to byly vlastně jakoby technologie. Že? My jsme vím, že říká se někdy v 90. letech byly takový ty ankety, co je největší vynález 2. milénia, co byl, tak to byl knihtisk a od knihtisku pořád ty technologie nějakým způsobem usnadňovaly distribuci informací a vlastně vzniklo něco jako média, třeba možná v 17. 18. století, první deníky a tak dále. Ale to, čemu říkáme žurnalistika, vlastně vzniklo někdy v druhé polovině 20. století, kdy na jedné straně už byla jako ty technologie byly tak dobrý, že umožnily efektivně ty informace šířit a zároveň, ale zároveň jako pořád měla média, mediální instituce jakousi exkluzivitu na šíření informací. A to, co se stalo a s tím se dneska potýkáme a proč vlastně podle mě je žurnalistika velmi zásadně ohrožená, je to, že ty technologie se nezastavily a vznikly nové technologie a vznikly to, čemu dnes vznikla samozřejmě digitální technologie, vznikl web a vznikla sociální média. A oni vlastně, jestliže ta žurnalistika vznikla díky demokratizaci jako distribuce a toho, že lidi měli k tomu přístup, tak tady vlastně byla
média digitální a sociální vlastně přispěla k tomu, že jako každý se stal médiem. Jo. A tím, jako tím najednou vznikl ten problém, vzniklo to, že se ztratil biznisový model mnoha seriózních médií a tak dále a tak dále. A to je, s čím se dneska potýkáme. A není vyloučeno, že to, čemu říkáme žurnalistika, vlastně už vlastně nikdy se nevrátí, že to, že teď vyhodili nějakého chudáka reportera, byli jenom takové jako ozvěna starých časů. A my dneska jsme v ohromné disrupci ten obor a my nějakým způsobem jako hledáme, jako čím žurnalistiku nahradit, protože ta zvídavost v lidech je pořád. Jo. Je, my pořád máme, a v tom je tam, a ta druhá část, je ta optimistická. Jo. To je, a ještě, já teda se omlouvám, že tu mám takový exkurs do přírodních věd, jo. Ale já beru, tak jim nerozumím vůbec, ale jako většině věcí, ale beru vlastně ten problém médií, on je to jako souboj dvou molekul, jo, nebo hormonů. Jo. Dopamin, pokud vím, tak ten je spojený s tím, že máme tu radost z toho, že poznáváme věci. Takže to nám zůstává. My když jako proto se zajímáme o média, proto čteme věci, protože rádi poznáváme nové věci. A tam předpokládám, že je to taková ten nával dopaminu, který nás uspokojí a přináší nám uspokojení. A tou druhou molekulou, že, takovou dalším hormonem štěstí nebo hormonem lásky, je oxytocin. A ten vlastně je, kromě toho, že ho zažíváme třeba při orgazmu, tak v menších částech zažíváme, když se nám dostává nějaký lásky. A to, co vlastně jako se stalo, že se střetly ty dvě molekuly vlastně v sociálních médiích, protože my vlastně jako žádáme nějaký ten respekt, žádáme nějakou lásku a jejím vyjádřením jsou třeba lajky nebo to, že nás někdo sleduje. A myslím si, že to, že vlastně jako my jsme jako tu svůdnou přitažlivost oxytocinu pocítili vlastně všechny lidi a dali jim možnost se vyjádřit k tomu, že někam dopadla raketa. Jako, že jo, což by asi moje kadeřnice se k tomu nevyjádřila v 90. letech, ale dneska jako klidně a vlastně každý se k tomu vyjádří. Takže to nám vlastně dneska působí, že jako máme pocit, že ten prostor je plný prostě informací, které jdou proti sobě a nějakým způsobem se s nima potýkáme a nevíme, co s nima. Velký optimismus je v tom, že to základní, jo, ta potřeba toho dopaminu, to, že chceme věci poznávat, dozvídat se, zjišťovat, jako to je pro mě důkaz toho, že určitě jako my akorát vyřešíme ten technický problém, jak to udělat. A to si myslím, že dneska řeší média, nebo mediální instituce. To je technický problém toho, jak vlastně uspořádat, a já myslím, že to nějak půjde. A vy jste říkal, když jsme se bavili předtím, že klidně můžu říct něco kontroverzního, a já jsem říkal, že jak jsem zestár, že už jako kontroverzní nejsem, ale pak mě to napadlo, že bych mohl říct něco kontroverzního. A já si myslím, že dneska tady uslyšíme určitě na sociální média spousty jako hanlivých slov nebo spousty jako i zajímavých jako úvah na tom, jak vytahují z nás lidi to nejhorší a jak vlastně přispívají k polarizaci a tak. To jsme všichni četli tisíckrát a nemá cenu to opakovat. Ale já odpoledne tady mám ještě ten workshop, kde vlastně chci ukázat tu příznivější nebo přívětivější stránku sociálních médií, to, jak je můžeme používat třeba ke své práci a jak je můžeme být. A to, co chci z kontroverzního, je, že pro mě dneska nejlepším nástrojem na popularizaci vědy je TikTok. A už cítím jako vlastně tu kontroverzi. Víme, že TikTok je taková ta nejblbější síť ještě vlastněná Číňanema, kde jsou minutový maximálně videa, kde většinou tam někdo tančí na nějakou píseň a nebo tam říká nějaký pitomosti. Ale to není úplně pravda, protože ono to vlastně záleží, TikTok je takovou, pokud ho někdo z vás používá, není tady moc lidí mladších 20 let, tak asi nikdo, ale ten TikTok, jeho algoritmus je, že on vlastně vám vychází vstříc mnohem víc než ostatní sociální média, vychází vstříc tomu, co vás zajímá. A když vás, a na TikToku jsou, já nevím, určitě statisíce videí, který fantasticky popularizují vědu. Já jsem se třeba pro potřebu toho workshopu, tak jsem si jich pár stáhnul a díval jsem se na to. Třeba tam nějaký středoškolský profesor fyziky z americké střední školy, tam ukazuje, jak funguje Bernoulliho princip. Což je fascinující věc. Bernoulliho princip je takový to, že a když se to učí na hodině fyziky, tak vlastně si to nějak zaregistrujete, když se to potřebujete naučit, tak se to naučíte, že tam je nějaký vztah prostě mezi kinetickou energií, proudění kapaliny a tlakem. Jo. A je tam takový jako vzniká určitý paradox, ale nebudu s tím zdržovat. Ale to na tom videu je fascinující, protože on má ohromný takový žlutý plastový pytel a teď říká, jak já bych ho mohl nafouknout. A nafukuje ten pytel a říká,
asi 20krát prostě vší silou nafukuje ten pytel a ono se trošičku tam naplní vzduchu, ale samozřejmě ten pytel je ohromný. A pak on říká, ale ještě to jde udělat jinak. Bernoulliho princip, že nebudu to mít těsně u pusy, ale budu to mít kousek od toho a budu udělám jedním dechem tam fouknu. A tím, jak tam vlastně se sníží ten tlak, tak to proudění a ono se to vlastně nafoukne samo. Jo. A já, kdybych to nevěděl, tak tomu nevěřím. Jo. A tady a vlastně mě, jakkoliv jsem miloval fyziku a částečně jsem ji studoval a dělal jsem fyzikální opěrny, tak jsem nikdy přesně nechápal, jak ten Bernoulliho princip jako vlastně funguje. Věděl jsem, dokázal bych napsat, ještě bych si možná vzpomněl nějaký vzor, ale když on mi to takhle ukázal v tom 30-vteřinovém nebo minutovém videu na TikToku, tak prostě fascinující. Jo. A to video má miliony zhlídnutí. To znamená, že miliony lidí se dozvědělo to, co já jsem se nedozvěděl jako ani na střední, ani vysoké škole, nebo nedozvěděl. Prostě nebylo mi to takhle jasný. A v tom je ta moje jako... A já vím, že na TikToku je zároveň spousta dezinformace, je tam spousta prostě, jako jsou lidi, který ten algoritmus ukazuje jenom prostě zadky nějakých ženských, já to chápu, ale ten můj optimismus je v tom, že my jsme opravdu zvídaví a že máme tu radost z toho, když za prvé něco pochopíme a když se dozvíme něco nového. Dovídání se něco nového, to je ten dopamin. A v tom já vidím, já ještě vám řeknu poslední věc už jenom. Já jsem z toho úplnej, já jsem teďko slyšel podcast, když jsem sem jel. A to bylo, ten je to podcast, David Polk byl slavný reportér New York Times o technologiích v 90. letech a pak v roku 2000 pak odešel, ale byl to jedna z nejvýznamnějších lidí, který opravdu ovlivňovali reportování o technologiích, David Polk. A on má jako podcast, on dělal nějaký televizní, myslím si CBS News nebo něco, a on tam má, je to jako zaměřený hodně na vědu a tak. Ale tenhle ten dnešní díl nebyl úplně vědecký. Ale já jsem se tam dozvěděl, co jsem nevěděl. A už se těším, až to někomu řeknu, já vám to řeknu. Že jak jsou ty baby mrkve, jo? Oni neexistují, jo? Ty jsou normálně vymyšlen, ty vynalezený. To není, já jsem si vždycky myslel, že jsou to malý mrkve, že se pěstují malý mrkve, jo? Baby carrots, jo? Ale to nejsou. To se normálně v roce 91 nějaký farmář v Americe, v Kalifornii, zjistil, že mu neberou prostě ve Walmartu nebo někde kam dodával mrkve, že mu neberou 40% mrkví, protože jsou polámaný a nesplňují estetický ty. A on přemýšlel, co s těma ostatníma kouskama. A rozhodl se, že z nich udělá malý mrkve. A takhle vznikly baby mrkve. Jo. Dneska v Americe, nevím, jak je to v Česku, 70% mrkví se prodá v supermarketech, jsou baby. Jo. Ale jsou vyrobený. Chápete tu radost z toho, co mám? Jo. Že to je prostě vymyšlená, vyrobená. A takhle si myslím, že funguje ten dopamin. A že vlastně, a takhle by se měla popularizovat věda. A když někdo řekne, budeme komunikovat vědu, tak to je už, myslím, že tam už je zásadní fundamentální chyba, protože věda se nemá komunikovat. Mají se jim říkat věci, které jsou prostě úžasné a zajímavé. Tak, děkuju. Moc děkujeme za úvodní vhled. To je Miloš Čermák, který je takovým poselstvím toho, že dnes určitě mlčeti zlato nebudeme a já jsem za to moc rád. Ne, je to úplně v pořádku. Paní profesorka Šeďová, i váš prostor. Děkuji za pozvání a za slovo. Já tedy asi nebudu tak výřečná jako pan Čermák, nicméně souhlasím s tím, že mlčeti zlato ne z pozice vědců. Proč? Já tady reprezentuji jednak jako pozici osobní člověka, který se víc než 20 let věnuje výzkumu vzdělávání a jednak jsem tady teď ve specifické pozici člověka, který z ničeho nic začal řídit institut, ve kterém je sdruženo 150 vědců sociálních napříč různými disciplínami. Takže k tomu se ještě vrátím. Co se týče toho, proč mlčetí zlato ne, tak těch důvodů je určitě celá řada a ty základní, které bych tady chtěla zmínit, jsou asi dva. Jednak my jako sociální vědci, nebo možná tři, ten první důvod je úplně obecný, nemá cenu dělat sociální vědy v nějakém váku, abychom si to prostě vyprávěli mezi sebou my jako vědci někde v kancelářích a my jako vědci na nějakých odborných konferencích. Je to prostě, byla by to jako izolace do naprosto nesmyslného vytěsnění vlastně z té společnosti. A teď ty dva hlavní důvody. První důvod je ten, že my jako sociální vědci děláme práci, kterou vlastně děláme jako z veřejných rozpočtů a my musíme prokazovat legitimitu té své práce. My musíme ukazovat prostě, že jsme užiteční, že přinášíme nějaké porozumění a zase nejenom mezi sebou, nejbrž prostě opravdu, já to vnímám tak, že máme jakousi akontabilitu směrem k té veřejnosti a měli bychom chápat jako jeden z našich závazků, sdělovat, na čem pracujeme a být srozumitelní a být zároveň i zajímavý, tak jak tady říkal vlastně pan Čermák. A ten druhý důvod je ten, že média samozřejmě obrovským způsobem ovlivňují realitu
A pokud my se jako vzdáváme té přítomnosti v tom mediálním prostoru, tak se vzdáváme vlastně možnosti nějakým způsobem z pozice lidí, kteří si zároveň často o sobě myslí, že něčemu rozumí a dokonce si často myslí, že vědí, co je třeba v nějaké oblasti dobré, tak ta nespolupráce s těmi médii vlastně znamená, že se vzdáváme možnosti vstupovat do té reality. Když to uvedu na příkladu, tak já, ať už vystupuju kdekoliv, tak si dávám vždycky velký pozor na to, abych například učitelství prezentovala jako velmi sofistikovanou a intelektuální práci. Je to takový jako moje vlastně jedno z takových jako základních poselství, které se snažím dostat naprosto všude. Teď v čem je ten jakoby problém asi z mé strany, nebo jak ho vidím já, a myslím si, že to není právě problém až tak velký, budu souhlasit tady s tím optimismem řečníků přede mnou, ta média nebo lidé v médiích a lidé ve vědě fungují jakoby v jiných žánrech a vlastně v jiných logikách. Vědcům velmi záleží na tom, aby byli přesní a pracují pomalu a my žijeme prostě v těch rozměrech, naším základním výstupem je odborný recenzovaný článek a než ho vypilujeme k dokonalosti a dostaneme ho do toho nejlepšího časopisu, ve kterém jsme pak nejspokojenější a máme největší dopamin publikační, tak to trvá klidně 3-4 roky. Jo? Oxytocin, pardon. Takže jako naše práce je velmi pomalá. Na druhou stranu ta média vyžadují velkou rychlost. Byla tady řeč o vyvážené debatě a mně se zdá, že když to nazvu ještě přímočařej, tak je to spíš možná snaha po nějaké jako atraktivitě nebo po nějakém prostě dostat jako zárodek nějakého konfliktu do toho sdělení, protože to je samozřejmě mnohem atraktivnější. Když vlastně vznikl ten institut Siri, o kterém já teď tady mluvím a který tady dneska reprezentuju, tak on vznikl přímo s tou zakázkou, že máme dělat dvě věci, které vědci normálně nedělají současně. Jednak publikovat špičkovou vědu, to znamená, to je přesně to, o čem jsem teď mluvila, 3 roky připravujeme nějaký článek a on nakonec vyjde v tom nejlepším časopise, ale jednak právě jako vstupovat do veřejného prostoru, jak do médií, tak i ve vztahu vlastně k decizní sféře. Jo, jakože cílem toho institutu by mělo produkovat takovou vědu, která je zároveň užitečná a která třeba poskytuje materiál pro rozhodování. Ale abychom se my vůbec dostali k těm politikům, aby oni vůbec byli ochotní nám naslouchat, tak my ta média nezbytně nutně potřebujeme, protože to je něco, co připoutává jejich pozornost. No a teď, když to jako zkrátím, tak máme tady 150 vědců, z nichž jen velmi malá část je zvyklá v této chvíli jako vystupovat v médiích, chodit do médií, nebojí se toho. A velká část naopak ve chvíli, kdy dostane tady tuto zakázku, tak se prostě začne ošívat a začne říkat, že toto není součást jejich práce a podobně. Z čeho pramení můj optimismus? Můj optimismus pramení z toho, že se ukázalo, že média za tu krátkou dobu fungování institutu, protože on funguje od června, že média mají o ty naše výstupy velký zájem. Jo? Že pro ty vlastně vědce, nebo musím říct, že ten institut má PR manažera, který sedí tady v sále a který jako nás v podstatě učí, jak se v tom prostoru pohybovat. Ve chvíli, kdy vlastně ten institut vydá tiskovou zprávu a teď ta tisková zpráva zase do značné míry běží, i když na naše poměry je to jako velmi rychlé, to vytvoření té tiskové zprávy, tak pro novináře, nebo jako je to zároveň dost pomalé v tom, že ten vědec si může komfortně zkontrolovat, co vlastně jste v té zprávě je, přečíst si všechny svoje citace, 5x tu zprávu opravit, potom jde teprve ta zpráva ven a pak se většinou ty věci dějí už rychle, ty věci buď to prostě z toho jsou články, ty věci jsou citování, nebo jsou zváni do těch médií a tam už to jakoby nějakým způsobem zvládají. Jo? Takže co chci říct, je, že si myslím, že mezi vědci a novináři je taková jakoby užitečná role, která prostě někde funguje dobře a někde třeba vlastně jakoby nebyla ještě objevena, ne že by někdo byl proti tomu. A to je nějaký prostředník, který prostě překládá jako z toho jednoho jazyka, a teď tím myslím spíš jako žánr než jazyk, jo, jako z toho jednoho modelu fungování vlastně do toho druhého. Co teda je to, co ty vědce nakonec jako kdyby odrazuje,
tak je samozřejmě jako to riziko jakéhosi zkreslení, nad kterým oni nemají kontrolu. A jak když to zase uvedu na příkladu, já jsem tady říkala, že si dávám velký pozor na to, abych prostě vykreslovala učitelství jako intelektuální komplikovanou profesi, ale již se mi stalo, že prostě jsem měla třeba jako docela dlouhé interview, ve kterém prostě jsem říkala věci, se kterými jsem byla docela spokojená. Nicméně titulek k tomu interview potom na sítích zněl: sami učitelé brzdí moderní metody výuky, říká Šeďová. Jo, takže potom si vlastně řada lidí to interview ani nepustí, nebo prostě nepodívá se dovnitř. Pro takového toho rychlého čtenáře z toho teda vyplývá, že nějaký vědec z univerzity zase pomlouvá učitele, když to tak řeknu, protože prostě brzdí moderní metody výuky. A pro takového toho čtenáře, kterého to ani nezajímá, je to takový to rychlé ujištění, jak jsem říkala, že média tvarují realitu samozřejmě. Ano, že učitelé prostě brzdí metody výuky. Do článku už nejdu, nebo do interview už nejdu, ale zase prošla kolem mě ta zpráva, že prostě je to takto. No a tak to je asi v téhle chvíli všechno. Děkuji. Moc děkujeme i za váš úvodní vhled. Já jsem moc rád, že jste to otevřela, krátce to zmíním. Na tuto konferenci dnes je přihlášeno přes 150 převážně pedagogů a pedagožek. Tak rychlý vzkaz i vám sedícím v sále, kteří vyučujete a kteří se na nás koukáte online. My o tom víme, že vaše práce je složitá a tak dále. Mimo jiné, tady dnes chceme mluvit o těch věcech právě kvůli vám a děkujeme za to, co děláte. Druhá věc je jenom krátká zkratka ještě a reakce na to, co jste říkala. Kdyby tady s námi seděl Daniel Stach, tak ten to vždycky na těch konferencích říká, že vědec, který jde začínat dělat tu vědu a dopředu už nepřemýšlí o tom, jak bude pak vysvětlovat, co vlastně jako udělal, dokud nebude mít ten svůj v uvozovkách media plán toho, na co přijde, tak nemá ten výzkum ani začínat, protože když to neumíme těm lidem vysvětlit, tak ať to ani nedělá, protože pak je perfektní mít články v Natureu, ale pokud neumíme vysvětlit těm lidem, kteří nás platí ze svých peněz, ze svých daní, z veřejných prostředků a neumíme jim vysvětlit, proč bylo důležité dělat tohle 4 roky a čím jsme na to přišli, tak pak to třeba podle něj ani nemá smysl. Pan doktor Šlerka, prosím, prostor pro vás. Dobrý den, děkuju. Já poděkuju za pozvání. Já jsem malinko na domácí půdě, protože já jsem z Hradce Králové a jsem rád, že jsou tady univerzity, protože popravdě řečeno, Hradec je krásné město na prohlížení, ale když tady jdete v neděli odpoledne jako po ulici, tak nepotkáte člověka a to, že jsou tady univerzity, jeden ze záchvěvů života v tom městě, takže já jsem hrozně rád, že tady jste a že jste tady s náma. Já jsem jeden z těch, co se nebojí mluvit v médiích. Naučil jsem se to, protože když mluvím první, tak můžu říct ty chytrý věci a ty ostatní musí pak jako poslouchat, co říkám a hledat, co říct. To se stalo teďka mně, protože jste mluvili všichni přede mnou a já tam prakticky nemám co dodat. Takže tam zmíním přece jenom ještě jeden aspekt. Svět je složitý. A je složitý specifickým způsobem. On není komplikovaný v tom smyslu, že existují skrytý principy, které objevíme a až je objevíme, tak všechno spočítáme. Ten svět je komplexní. V tom světě se věci ovlivňují s mírou našeho poznání, chápeme, jak drobné změny můžou vést k velkým důsledkům, což je taková ta banalita 80. a 90. let té vědě, ale zároveň začínáme chápat, že už umřel model vědce, který má povědomí o tom, co se ve vědě napříč skutečně ví. Změnilo se prostě paradigma vědy. Věda je dneska záležitost komunit vědeckých, je záležitost toho, že musíte obrovským způsobem důvěřovat jiným komunitám, které dělají výzkumy. My tady vzýváme vědce jako osoby, ale ve skutečnosti věda je dneska jako struktura, metoda a lidi. A tohle je strašně špatně uchopitelný pro jakýkoliv novináře, protože novinář potřebuje vědce a potřebuje slyšet, jak to bude. Zatímco věda dneska je, víte, zhruba tak na 80% je možný, že, ale záleží teda na tom, jestli tady chlapci v MIT se nemýlili v tom výzkumu. Na 70% asi se nemýlili, no tak když budeme mít štěstí, tak na 60%. Tohle je něco, co nechce nikdo jako slyšet. A ta covidová krize, která je tady často znovu a znovu zmiňovaná, ona vlastně není dobrým příkladem pro komunikaci vědy, protože v ní se věda ocitla v krajně nepřirozené situaci. Protože proti tomu, co vědu dělá vědou, to zná metoda,
která v sobě obsahuje zpomalení, zpětnou vazbu, uvažování v pravděpodobnostech, ocenění toho, že se někdo mýlil, schopnost revidovat svoje kroky, tak byla jako vystavená vlastně situaci, pro kterou nemá mechanismy. Nemá. Takhle věda nefunguje. Vědec může udělat to nejlepší, ale nemá na to mechanismy. Takže si myslím, že bychom se ani tolik neměli bavit o vědě ve vztahu ke covidu, protože to a médiím v tomhle trojúhelníku, že to není typická situace. No a moje poslední poznámka. Problém je trošku s tou vědou v tom, že 99,5% toho, co děláte, prostě není sexy. Není. Demonstrovat nějaký zákon fouknutím do pytlíku je skvělý. Já jsem velký příznivce foukání do pytlíku pro demonstrování zákonů. Ale 99,5% toho, co děláme, je jako bezbřehá nuda. A většinou to skončí tím, že jenom potvrdíme to, co jsme předtím věděli. Jo. A to 0,5% končí tím, že říkáte OK, a jak je to teďka v souladu s tím, co říkají ty ostatní? No a tu chvíli žádný vědecký redaktor už jako neposlouchá. Moc děkujeme, semiotik Josef Šlerka, který předává slovo vědeckému redaktorovi. Ondřej Vaňura z Českého rozhlasu Radiožurnál, respektive připomínám, že z vědecké redakce. Tak Ondro, ano. Je tak jako Hradečák. Ano, dobrý den, já jsem také Hradečák, moc děkuju za pozvání, jsem tady doma, takže jsem tady moc rád. Teď je těžké něco říkat, já když jsem se díval na ten dnešní program, tak jsem si napsal dvě poznámky. Jaký náročná témata sdělovat veřejnosti, tak věřte, že my o tom ve vědecké redakci Českého rozhlasu víme hodně, protože ono ta audio stopa pouhá je podle mě na to předávání informací vůbec nejtěžší. Musíte to zkrátka navnímat jenom ušima, to znamená, nemáte tam obrázek, nemáte tam graf, nemáte tam ty obrázky, které to nějakým způsobem dopoví. O to větší je to výzva, to je jedna věc. No a ve zpravodajství tam my narážíme na ty stopáže. My, když to chceme dostat na Radiožurnál, což je nejposlouchanější rádio v Česku už zhruba 2 roky, za což jsme rádi, tak zkrátka, když máme magazín Experiment, tam máme 3,5 minuty na reportáž a to je velký luxus. Když to chceme dostat do prime timeu, všední den, ráno, tak ta stopáž je 1,5 minuty. Když to chceme dostat do zpravodajských relací, tak je to 40 vteřin a někde je to 15 vteřin, takže to už je takový TikTok audio v podstatě. A tam pořád musíme držet ty žurnalistické zásady, na které my v Českém rozhlase jsme ještě nerezignovali, takže ty dodržujeme. To znamená, že to funguje tak, že 3-4 věty řekne moderátor zpráv a pak tam je třeba jenom 15 vteřin toho respondenta nastřiženo a ten to nějakým způsobem dovysvětluje. A pořád musíme zachovat, aby tam bylo co, kdo, kdy, kde, jak, proč, v čem je to zajímavé a jak to třeba funguje. Takže my máme vlastně hrozně těžkou práci, ale jak říkám, baví nás to, je to pro nás výzva. A já to vždycky, když jsme měli třeba přednášku pro popularizátory na jednotlivých ústavech Akademie věd, tak já jsem použil myšlenku, na kterou mě přivedl Ivo Zelenka, to je výsadkář, elitní český, velmi vzdělaný člověk. A my jsme, tady nemám slide, ale na tom slajdu jsme měli Monalízu, ten úžasný obraz od Da Vinciho, a vedle toho jsme měli Monalízu pouhou perokresbou. A to je vlastně to, co my děláme. My od těch vědců dostaneme obrovské množství informací, obrovské množství dat a my z toho vlastně musíme udělat tu jednoduchou perokresbu, ale nesmíme změnit zásadní věci. Takže ta perokresba má 2 oči, má nos, nemá ho dlouhý, nemá křivá ústa, takže pořád je to ta Monalíza, ale je to zkrátka jenom tou perokresbou udělané. Takže to je ta úloha, to je to, co my v tom zpravodajství děláme, musí to zaujmout. Já vždycky říkám, ten posluchač má jenom jednu možnost, aby to pochopil. Představte si, že jedete v autě, řešíte provoz, vezete děti do školy a posloucháte Radiožurnál. A teď to musíte pochopit a máte jenom jednu možnost. A když vám to uteče, když to nepochopíte hned na začátku, když vás to nebude bavit, když v té reportáži nebudou ruchy a nějaká aspoň trochu akce, bude to jenom povídání od stolu, tak to přestanete vnímat a najednou zjistíte, že posloucháte něco a vůbec nevíte, o čem se tam jako povídá. Takže
taková je ta naše práce v té vědecké redakci. Já vždycky říkám, ono to tady trochu zaznělo, že my to vlastně z té vědecké řeči překládáme do té ličtiny. V 98% těch posluchačů to jsou laici, oni tomu oboru, o kterém my zrovna máme reportáž, nerozumí, nikdy o tom třeba ani neslyšeli. A my proto musíme používat metafory, musíme popisovat. Já vždycky říkám, a to je zase myšlenka Honzy Pokorného, dlouholetého šéfa zpravodajství Českého rozhlasu. On říká, že rádio má tu výhodu oproti televizi, že máme lepší obrázky, protože my můžeme rozvinout tu představivost toho posluchače. Takže když dokážeme v té laboratoři něco popsat, jak to vypadá, vy si to můžete domyslet, tak to je to nejúžasnější. My se ve vědecké redakci snažíme netočit vědu od stolu, chodíme do terénu, chodíme na pole, do lesů, aby to zkrátka bylo co nejinteraktivnější. Tak vás to pobavilo. Pole, lesy, továrny. Tak. A druhá poznámka. Jak se nestrácet v přemíře rozporuplných informací, tak teď, když budu mluvit o tom zpravodajství, vy jste říkal, že COVID není dobrý příklad, ale já jsem si řekl, že ho tady zmíním. To prostě bylo něco, samozřejmě věda v tom byla úplně nově, novináři vlastně taky, a teď těch informací byla obrovské množství. Co pro nás v tom zpravodajství je zásadní? Aby vědci byli jednotní, a teď to myslím tak, pro nás je zásadní třeba, když řeknu vakcinace, Evropská léková agentura, SÚKL, to jsou prostě instituce, kterým my budeme věřit. Budeme věřit České vakcinologické společnosti, takže pan profesor Chlíbek Hradečák, ten, když něco řekne, mluví prostě za tu odbornou veřejnost. A je to pro nás berná mince. Ale samozřejmě vědci, ať si mezi sebou diskutují, ať si to vyřeší mezi sebou, ale navenek pak musí v těchto zásadních věcech podle mě teda komunikovat jednotně. Samozřejmě je to nějaký proces, ale na koho jiného se v tu chvíli já jako novinář mám vlastně obracet, než na toho styčného důstojníka. Samozřejmě pak máme publicistické pořady, to je Český rozhlas Plus, má třeba debatu pro a proti, pojďme tam vzít dva odborníky, ať si mezi sebou říkají dva vakcinologové nějaké názory. A pak je tak další věc, samozřejmě nebudeme k vakcinaci oslovovat třeba zubaře, protože v tu chvíli to není vůbec relevantní. Tak to jenom, jak my se v tom zpravodajství snažíme nějakým způsobem velmi rychle orientovat v té přehršlé informační době. Tak. Děkuji moc, dámy a pánové. Vidět, že Ondra Vaňura pracuje v Českém rozhlase Radiožurnál, kde každá vteřina, já to vidím, jak jste to stihnul úplně přesně, kdy za chvilku už tam přijdou ty zprávy prostě jako a máme, pardon, možná jsme bez mikrofonu. Já jsem to právě tajmoval. Já právě vidím, že ten váš timing je úplně geniální. Ondřej Vaňura z Českého rozhlasu Radiožurnál uzavírá tu první část toho našeho dopoledního bloku. Stejně jako jsem děkoval pedagogům a pedagoškám, tak dovolte, abych jako na tomhle místě jako člověk za prvé, ale jako průvodce touhle debatou moc poděkoval veřejnoprávním médiím a službě, kterou děláte pro českou veřejnost, protože si myslím, že za Českým rozhlasem, že za Českou televizí je zatraceně dobrá práce. Dámy a pánové, 10:15, na 15 minut se rozcházíme, vy u vašich počítačů si rychle doběhněte udělat kávu, čaj, zákusek, to platí i pro vás, pozvání, jak už jsem říkal na začátku, je sem do místnosti vedle univerzitní auly a v 10:30 pokračujeme tady v aule Univerzity Hradec Králové. Zatím vám děkujeme za pozornost.
Ještě jednou dobré dopoledne z auly Univerzity Hradec Králové, která společně s Královéhradeckým krajem a Akademií věd České republiky hostí dnešní setkání, tedy dnešní konferenci na téma Mlčeti zlato aneb jak komunikovat složitá témata. My jsme ji zahájili už zhruba před hodinou a půl, tedy vítám všechny ty z vás, kteří se za prvé vrátili ze svačiny, děkujeme, za druhé ti, kteří dorazili po svačině a pochopitelně, kromě toho, že vítám diváky tady v aule Univerzity Hradec Králové, vítám vás, ty z vás, kteří jste online, sledujete nás na facebookovém profilu Královéhradeckého kraje anebo na facebookovém profilu Univerzity Hradec Králové. My za malý moment dáme účastníkům naší diskuze tady v sále možnost se zapojit, budete se moc hlásit o slovo a my vás budeme obíhat s mikrofonem, ale i vy, kteří jste nemohli dorazit na půdu Univerzity Hradec Králové a jste s námi online, budete mít možnost diskutovat společně s našimi panelisty jednoduše, ideálně přes aplikaci Slido v grafice. Možná teď vidíte odkaz na QR kód, přes který se k nám připojíte, anebo zkrátka využijte právě sociální sítě, o kterých jsem hovořil, tedy Facebook Královéhradeckého kraje a Facebook Univerzity Hradec Králové. My jsme tady v úvodu projeli takové kolečko, přesto připomenu pro ty, kteří se připojili až nyní, nebo pro ty, kteří se vrátili, že dnes s námi diskutuje Jaroslav Petr, Ondřej Beránek, dobrý den, Miloš Čermák, je tu s námi taky Klára Šeďová, Josef Šlerka a Ondřej Vaňura. To jsou panelisté našeho dnešního setkání. My jsme se na konci toho prvních vstupů dostali už k takové zajímavé problematice. Divoce jsme ji začali o přestávce řešit. Já jsem řečníky upozorňoval hlavně, ať to nevyřeší během té pauzy na to kafe, abychom se o tom teď dokázali společně bavit a na to taky navážeme. Nicméně z režie jsem byl předtím upozorněn, a to se teda přiznám, že udělám vždycky a snažím se, Ondro, pak mi to řeknete vy jako profík. Já se vždycky zapomenu představit a oni pak ty řečníci vlastně nevědí, s kým jsou dobu hovořili. Tak prosím vás, moje jméno Jakub Novák, i na mě se prostřednictvím těch sociálních sítí tady to evidujeme, můžete obracet, pracuji jako tiskový mluvčí Univerzity Hradec Králové a zároveň, a to je právě ta moje dvojjediná role v téhle naší dnešní debatě a diskuzi, dodělávám doktorát na Univerzitě Hradec Králové, takže trošku rozumím té vědecké stránce té věci a zároveň, byť to nemohu srovnávat třeba tady s Ondrou Vaňurou, který prostě působí na veřejnoprávním médiu takového charakteru, jsem sám působil na menším regionálním médiu tady v Hradci Králové, takže mám pocit, že rozumím trošku potřebám těm novinářům, vzhledem k těm věcům a rozumím moc dobře tomu, jak ty věci potřebují, aby s nimi pracovali ti novináři a paní profesorka zejména už tady naznačovala, že ne vždycky ta linie je zkrátka tak jednoduchá a není to vždy tak úplně jednoznačné. My jsme, a přiznám se, že to vlastně bylo to hlavní téma, stěžení téma, vzhledem k tomu, co tu máme dnes diskutovat, už načali tu takzvanou covidovou krizi, pandemii covidu a tak dále. Byť třeba pan doktor Šlerka říkal, že to byla ale vlastně jako deviantní situace v komunikaci té vědy, nicméně je to prostě ústřední téma, kvůli kterému jsme se tady setkali. Dovolte mi prosím, abych tady tu druhou část toho našeho povídání přesto krátce tím covidem, který za sebou ty oběti v naší zemi prostě má, abych to krátce otevřel. Půjdeme zase to kolečko postupně jako na začátku. Zajímá mě, vzhledem k té covidové pandemii, a pak ji hned můžeme určitě opustit, jestli selhala, a budu se ptát zvlášť vědců a zvlášť novinářů, selhali novináři v komunikaci covidové pandemii, vzhledem k tomu, o co jde, jak se tomu bránit a podobně. Selhali vědci v komunikaci té covidové pandemii, byli málo aktivní, moc aktivní, jak profesor Jaroslav Petr vidí komunikaci během covidu ve vztahu k veřejnosti, ve vztahu k akademické obci. Stala se někde chyba, jestli se stala v komunikaci covidu chyba? Tak když se podíváme na výsledek, co si o tom národ myslí, že jsme vlastně rozdělení na dva tábory, tak se chyba evidentně stala a já za vědce se jí nezříkám. Jo? Já teda jsem se té diskuze nezúčastnil, protože jsem byl přesvědčený, že do toho mají mluvit jenom lidi, kteří tomu rozumějí. To znamená virologové, epidemiologové, vakcinologové a ne jako já odborník na biotechnologie, jo? Protože tomu nerozumím. Takže tam můžu nadělat víc škody než užitku, ale my jsme se o tom bavili, já si myslím, že to neštěstí bylo vlastně v tom, že, tak jak říkala paní profesorka, veřejnost i novináři jsou zvyklí, že dostávají hotový vědecký produkt, to znamená, zatím jsou ty 3, ale někdy 7, 10, 15 let práce, kdy to máte jako vědec završený, máte to nějak hotový, máte to urovnaný, máte k tomu napsanou tiskovou zprávu a tak dále a tak dále a jdete s tím ven. A ten proces, který tomu předcházel,
tak ten vlastně ten divák, ten laik nevidí a není s ním seznámený. A teď najednou tady vypukne pandemie, věda ho řeší tak, jak to umí nebo neumí, a protože nemůžete říct, víte, oni vědci potřebují teďka čas, nechte je chvilku dělat a až to budou mít hotový, oni vám to řeknou, že jo. Takže se musí udělat vlastně přímým přenosu. A to je ten průšvih, protože veřejnost je zaskočená procesem, jak ta věda pracuje, protože řekněme si, to je zase naše chyba vědců, že nejsme schopní do té veřejnosti dostat, jak my se k těm vědeckým poznatkům dostáváme, že tam máme slepý uličky, že se seknem, že se mezi sebou pohádáme, že to každý z nás vidí jináč. Jo, tyhle všechny věci tam byly a najednou vlastně oni nebyli zvyklí, nebo byli zvyklí, že tam přijde ten vědec na té tiskové konferenci a řekne se, vážení, pravda je taková. Jo, a teď věci kolikrát říkali, nevíme, uvidíme. Jo, něco řekli, myslíme si, že za 14 dnů, za týden, druhý den říkali, teď vyšla publikace. Do toho se míchalo to, že vlastně COVID přines něco a to zase veřejnost vlastně nezná asi, jo, není s tím seznámená. To, co říkala paní profesorka, to je ta publikace, to je výsledek toho peer review, se tomu říká, že jo, to je proces, kde to odborníci vlastně vám to strhají, udělají vám z toho škubánky, vrátí vám to k předělání. Najednou tady byl obrovský hlad po informacích, i v tom vědeckém světě, a vycházelo masově něco, čemu se říká preprint, to znamená na internetu článek, který ještě není vlastně zoponovaný, kde můžou být nesmysly a chyby. A tohle to se vlastně valilo na z té vědy, že jo, na novináře, který se v tom museli nějak zorientovat, protože museli teda mít v relaci a v novinách a já nevím kde, museli o tom mluvit. Takže vlastně my jsme měli vědu v přímém přenosu a byli jsme z toho zděšení, jak ta věda funguje. Ale takhle věda opravdu funguje, to je normální, takhle to má být a takhle to bylo prostě. Jo. Takže já bych neřekl, že jsme jako, no nepovedlo se nám to, mohlo to být lepší, jo, ale jako v tom přímém přenosu to takhle vypadá a to, že veřejnost to brala jako selhání, naše chyba, že jsme nevysvětlili, že to selhání není, že takhle to je správně. Vlastně. Mm-hmm. Moc díky za tu reakci a než dáme slovo dalšímu řečníkovi, vzhledem ke stejné otázce, tedy jestli došlo k nějakému selhání během komunikace toho covidu, tak připomenu a děkuju pane profesore za tu myšlenku, že cílovou skupinou, hlavní cílovou skupinou našeho dnešního povídání, naší dnešní konference jsou učitelé, pedagogové. A teď si představte, že v téhle situaci mají ty pedagogové ve třídě těch 30 dětí, které potřebovaly taky dostat nějaké ty informace a ten učitel pro ně byla jediná autorita, která jim to mohla vysvětlovat a ona sledovala tu komunikaci vědy v tom přímém přenosu a sami ti učitelé se museli prostě popasovat s tím, co budou říkat těm dětem v těch třídách ve chvíli, kdy chodili děti nabrýfované z domu, protože jeden rodič na to má tenhle pohled, další rodič tenhle pohled, takže připomínám jen cílovou skupinu našich posluchačů, učitelé, kteří myslím si v rámci té covidové pandemie tedy měli opravdu taky velmi složitou úlohu. Ondřej Beránek. Já vás možná zarmoutím, já vám neodpovím, ale ještě to rozvedu. Arabista, islamolog. Netuším. Jako, respektuje takhle. Já na to mám svůj nějaký osobní názor, ale myslím si, že to mě neopravňuje k tomu, abych tady na tom plénu ho dával jako na odiv. Jo, já to přirovnám k tomu, když, a omlouvám se, že uteču od toho covidu, další se k tomu určitě vrátí. Když se stane něco na Blízkém východu, tak nejdřív novináři zpravidla zavolají pár odborníkům na Blízký východ. Půlka z nich to buď nevezme, část to vezme a oni jim řeknou, právě vybuchla bomba tamhle, můžete nám k tomu něco říct. A ty lidi zpravidla řeknou, aha, to nevím, protože neležíme 24 hodin denně na médiích a nesledujeme, kde co zrovna vybuchlo. A tady tou metodou postupně jako se obvolávají další a další, až se někdo uloví, kdo jde a něco k tomu řekne. Často je to člověk, který k tomu nemá žádnou kompetenci. Jo, často je to člověk, který jeho jediná kompetence spočívá v tom, že byl třeba týden v Maroku na dovolené a jel taxíkem do centra města. A toho opravňuje k tomu, aby komentoval dění v Izraeli, v jeho očích. Takže tím podtrhuji to, že já vám na to neodpovím, a protože se necítím k tomu kompetentní. Myslím si, že naprosto v pořádku říct, že ne, já k tomu nejsem kompetentní. A myslím si, že existuje v naší zemi spousta lidí, kteří tady to v sobě nemají, tady tu brzdu, a kteří rádi půjdou do jakéhokoliv média a vyjádří se v podstatě k jakémukoliv tématu. A na individuální úrovni je naprosto v pořádku mít na cokoliv názor,
ale člověk by měl mít trošku nějakou zodpovědnost a zvažovat to, k čemu se bude nebo nebude vyjadřovat. Na jedné straně samozřejmě existuje něco, jako je svoboda slova, ale myslím si, že pro vědeckou komunitu existuje něco, co je neméně důležité a co je, řekl bych, můžeme to nazvat akademická zodpovědnost. My tu nejsme o to, aby jsme se vyjadřovali úplně ke všemu. Máme nějaký konkrétní výsek reality, ke kterému se vyjadřovat můžeme a tím to hasne. A nicméně, pokud bych měl jenom třeba za akademii říct, tak já si myslím, že věda ani věci rozhodně nesklamaly. Naopak to, jakým způsobem byli schopni se k těm věcem, které se děly na denní bázi s šílenou rychlostí, postavit ve věcí odzkoušení roušek, respirátorů, komentování nějakých příprav vakcín. Tak když se podíváte takhle, já jako tu debatu jsem fakt nesledoval komplexně, nejsem si jistý, kolik vědců vlastně do těch debat přispívalo, ale když se podívám na vystoupení profesora Konvalinky, profesora Grubhofera, tak si myslím, že jako v tom gro tam rozhodně žádné zklamání není. Připomeňme třeba pravidelné pořady pana profesora Konvalinky na Českém rozhlase, kde si myslím, že ta diskuze dostala velmi reálné, relevantní a vědecky objektivní mantinely. Moc děkuji i za tenhle názor, protože to je zkrátka dobře říkat a možná to naráží, a teď otevřu moji zkušenost, kdy mě univerzita, ale to převeďme na jakékoliv, a zaznělo to tady už dneska, PR manažera jakékoliv vědecko-výzkumné organizace například, platí od toho, aby naši akademici, naši věci byli vidět, a dost často prostě zavíráme oči před tím, jestli ten konkrétní vědec, ten konkrétní akademik je vážně plně kompetentní vyjádřit se k nějakému tématu. Ale pro mě, a teď to řeknu prosím úplně zjednodušeně, je to největší zkratka, kterou si dnes dovolím použít, pro mě je to přece plusový bod, že můj vědec je vidět v prime timeu nebo slyšet v prime timeu v nějakém médiu, byť všichni cítíme, že by možná bylo dobré dát přednost, zdravím kolegy z Univerzity Pardubice, třeba kolegům z Univerzity Pardubice, ale já tam chci být spíš a pokusím se toho novináře přesvědčit, že ten můj akademik, byť se tím třeba nezabývá úplně na 100%, je lepší. Moc děkuju naopak za tenhle úhel pohledu. Miloš Čermák, jeho vnímání té covidové pandemie vzhledem ke komunikaci těch problémů na veřejnost. No, já na to taky jako nemám nějaký velký názor. Myslím, že úplně přesně to řekl pan profesor Petr, když popsal vlastně, že jsme viděli jako work in progress, jako že jsme viděli, jak se tomu říká, že jsme viděli tak, jak věda funguje v přímém přenosu, což většinou nevidíme, a to je myslím asi nejpřesnější popis toho, co se stalo. Kdybych to měl zobecnit, já myslím, že ten problém dnešní době je, a to zase souhlasím s vámi, je, že my prostě máme moc názorů. My máme názory na všecko. Jak jsem slyšel někde, že dřív měli lidi 2, 3, 4 názory a dneska má každý 50 názorů, že to je moc. Jo. A tím chci jenom říct, ale to myslím jako ty názory, za který chcete umřít na barikádě, že si každý vytváří na všechno názor. A ta fundamentální chyba si myslím je, že my nejsme schopni rozlišovat mezi názorem a faktem. Jo? A fakta je něco, co přijímáme od nějaké autority a samozřejmě můžeme zpochybňovat, ale je to něco, o co se pak má opírat ten náš názor. A ta dnešní doba tím, že každý má názor a navíc má nástroj, jak ho sdělovat, ať už jsou to sociální média nebo nějaký redaktor, který ty lidi zve do televize, tak tady vzniká jakoby strašný zmatení a v tom vidím ten problém, že prostě my chceme tím názorem, je to... Ta základní věc je, že my nevidíme rozdíl mezi názorem a faktama a vzniká potom prostě nesmyslná debata, ať už tím, že jak tady padlo taky slovo vyvážená debata, že do vyvážené debaty teda pozvou experta a vedle něj teda blbce nebo něco, že aby jako se bavili, že to nedává potom jako valnej smysl. A víc asi k tomu věci. Já jsem si osobně jako problém covidové doby vyřešil v tom, že jsem si opravdu našel prostě asi 5 lidí, který osobně jsem si udělal takový seznam, který mě zajímali, co si myslej. Jo. Že jsem nehledal vlastně nové věci, ale bylo pár lidí a úplně bych nesouhlasil s tím, že to musí být experti. Jo. Já si myslím, že třeba velkou, když si člověk najde člověka, který
Podle mě experti mají trošku nevýhodu právě těma svýma peers, jo, že jsou příliš pod kontrolou těch svých kolegů. To znamená, že se expert někdy až v médiích, pokud je rozumnej, se snaží, se třeba bojí říct nějaký názor, bojí si říct nějakou prognózu, protože ví, že se tím vystaví třeba problémů těch svých kolegů. Jo. Takže to znamená, že pro mě experti úplně nebyli, jako je vakcinolog, názor vakcinologa pro mě úplně nebyl vlastně jako relevantní, protože navíc to taky padlo, že ta krize byla jako komplexní, že prostě to nebyl problém jako vakcinologie, to nebyl problém virologie, to nebyl problém medicíny jako lidského zdraví, to byl prostě komplexní společensko-přírodovědný problém. A pro mě třeba nejzajímavější bylo, když jsem si našel pár lidí, kteří tu věc sledovali, ale nebyli odborníci. Takže já například řeknu jako kolega Petr Koupský, který pracuje v Deníku N, tak pro mě, když jako vlastně mě zajímalo něco, tak jsem si to přečet a věděl jsem, že jako se dostanu, protože myslím si, že v krizi jako je tato, jako spíš než jako úzce orientovaný expert vám řekne někdo, vám o situaci dá víc informací člověk, který možná není expert na ty konkrétní věci, ale má schopnost té syntézy, má schopnost rozpoznat to, co je důležitý, to, co je preprint a to, co je práce, která už prostě vyšla, ale v té době asi ani vlastně nevycházeli, protože se to nedalo stihnout. A vlastně vás nějak orientuje. A samozřejmě i on se mýlí, ale vy ho berete jako někoho, kdo druhým mým zdrojem byl třeba můj kamarád profesor Veselka, což je teda lékař, kardiolog, vůbec ne odborník na věci, ale oni v nemocnici každý týden si dělali s kolegama prostě takovou jako, že se, protože oni taky řešili, co, jestli mají nosit jako takový respirátor nebo onaký, jestli mají lidi dát do covidu, takže řešili ty praktické věci a vlastně všechno podobně sledoval, takže ve chvíli, když jsem si říkal a teď jsem nevěděl, mám si dát třetí dávku nebo nemám dát, že jo, jako je mi prostě 50, jako nejsem nějaká ohrožená skupina, naduj se, takže jsem si vlastně zjistil u těch svých pěti lidí tady toho typu a tím jsem se orientoval. No. A to byl vlastně můj, a to je pro mě takový můj návod na to, jak v takovéhle situaci postupovat. A jako obviňovat buď vědce nebo média mi přijde nesmyslný, protože to jsou entity, které neexistují. Jo. Vědci, co to je vědci, co to je věda, jo. Co to jsou média. To není, ale je pět lidí, kterým já vlastně deleguji svoji důvěru, můžou se plíst, ale mám zkušenost, že se v tomhle tom moc často nepletli a na ně já se spolehnu. Moc děkuji za tu reakci, díky za to, co tady zaznělo, rád bych to zdůraznil právě i proto, že to Ondřej Beránek říkal, to je mimo jiné jeden z těch nejznámějších citátů, které zůstaly po panu profesoru Konvalinkovi z těchto diskuzí, kde on říkal, všichni máme nárok na názor, ale nemáte prosím nárok na fakta, ta jsou jako daná. Tak to děkuji, že jste to vlastně jako opsal, protože přesně tohle pan profesor komunikoval během těch diskuzí v Českém rozhlasu. A ještě jedna věc, prosím, Deník N není mediálním partnerem našeho dnešního setkání, ale moc díky za připomenutí jména Petr Koupský, mimo jiné připomenu, že to je poslední držitel teď nejprestižnější novinářské ceny Ferdinanda Peroutky právě za komunikaci vědy a těch složitostí v Deníku N během té covidové pandemie. Takže jestli někdo, tak bez pochyby Petr Koupský a náš návod, koho sledovat v té vědecké komunitě ve vztahu ke komunikaci vědy, tak je to bez pochyby mimo jiné Petr Koupský. Prosím, paní profesorko. Já se asi nebudu vyjadřovat k tomu, kdo selhal během pandemie. Spíš bych tady navázala na několik jako věcí, které tady zazněly a které se mi zdají jako obecně i nějak pro nás vytěžitelné. Jednak tady před přestávkou zazněl ten jakoby docela logický nebo nějaké logické přání z médií, aby v takových situacích vědci vystupovali jednotně. Tady myslím už z toho, co bylo řečeno, je jasné, že nic takového není možné. Jo? Prostě vědci nejsou jednotná skupina v tom, co chtějí prezentovat. A dokonce bych i se stavila docela jakoby opatrně k tomu rozlišování mezi názory a fakty. Protože i ta fakta se v té vědě vytvářejí nějakým způsobem. Jo? Trošku bych ještě se vrátila k tomu, co říkal pan kolega, když mluvil... Ne, to přeskočím, pardon, omlouvám se, a řeknu něco jiného. Co si myslím, že by prospělo celé té věci, ale nevím, jakoby ze které strany to uchopit a museli by na tom pracovat jak vědci, tak novináři, tak obrátit v té komunikaci vědy pozornost k metodologii vědy. Protože všechny ty poznatky byly nějakým způsobem tvořené. Moc hezky řekl pan profesor, že jsme vlastně viděli, jak funguje věda v přímém přenosu. Ale to, co z toho veřejnost viděla, bylo jenom jako podle mě dohadování se prostě mezi různými odborníky, kteří tady vyjadřovali různá stanoviska. A už nebylo tak zviditelněné, co je k těm stanoviskům vede.
A třeba, když to teď převedu na svou žitou zkušenost, když samozřejmě čtu média nebo moji kolegové vystupují v médiích, tak velice často můžeme například v médiích číst, že proběhl nějaký výzkum a výsledkem výzkumu je toto. Třeba letos v létě v mainstreamových médiích byla zpráva o tom, že čeští učitelé jsou úplně vyhořelí, chtějí přestat vyučovat, s ničím prostě nejsou spokojeni, rodiče na ně útočí a je to prostě hrůza. O metodologii výzkumu jsme se tam dočetli pouze to, že ho realizovala společnost, která zároveň vydává IT karty. Jo? Tím já už si teda řeknu, že to pravděpodobně ani žádný výzkum není, že to je něco zřejmě jako nedůvěryhodného, ale běžný čtenář to takto nerozklíčuje. Jo? Takže za mě, a my jsme potom měli data, která jsme sbírali ve spolupráci s ministerstvem školství, vystoupila s tím do médií, vydali jsme tiskovou zprávu, vystoupila s tím do médií kolegyně Zuzana Šalamounová. Ta zpráva byla naprosto protichůdná, vydali jsme ji zcela záměrně, protože jsme chtěli narušit tady tu jako apokalyptickou prostě zprávu, protože nám v tom výzkumu, kterého se účastnil opravdu velký vzorek začínajících učitelů, kteří měli 0 až 2 roky praxe, byli v podstatě osloveny všechny školy v České republice, ty školy nominovaly ty své učitele. Byla tam samozřejmě nějaká návratnost, kterou si teď nepamatuju, a ta návratnost nebyla jako hrozná, byla docela dobrá, a vyšlo z toho, že oni jsou spokojeni, jsou dokonce většinou spíše spokojeni se svým platem, což je další taková jako novinářská apokalypsa, která se opakuje napříč mainstreamovými médii, a pouze pětina z nich vůbec jako se nevyjadřuje s jistotou o tom, že za 5 let budou učitelé. Jo? A to je pětina z nich, kteří neříkají, my odejdeme. To je pětina z nich, kteří říkají, my si nejsme jistí. Jo? To znamená, zpráva úplně jiná. Vyšla teda nakonec s nějakým titulkem ve stylu čeští učitelé jsou spokojení. Ale ta recepce zrovna této zprávy v těch médiích nebyla nijak ohromující. Jo? Jakože nebyl to ten typ zprávy, který, po kterém tedy novináři vděčně sáhli a prostě promovali ho někde jako na předních místech svých časopisů. A co chci říct, že důležité je, aby když se vlastně publikuje zpráva tohoto typu, tak aby tam zazněly přesně ty informace. Jakým způsobem byla ta data sbírána, kolik tam bylo respondentů, kdo se jich ptal a jakým způsobem. A tohle, kdyby se dařilo jako společně vědcům a novinářům v nějaké kooperaci vlastně kultivovat tu půdu i tady tímto způsobem, že dobře, my jako vědci tedy říkáme, na co jsme přišli, ale zároveň i říkáme to, jakým způsobem jsme na to přišli, tak by to možná učinilo tady to jako komunikační pole trochu transparentnější. Děkuju. Díky moc. Než dostane slovo Josef Šlerka, možná se k tomu dostaneme u Ondřeje, protože zároveň, já to rozumím tomu, co říkáte, koliduje mi to, ale s těmi daty, která nám říkal Ondřej, to, že ten novinář na to má 45 vteřin třeba v tom vysílání a tak dále. A to jsou prostě překážky, které to samozřejmě budou komplikovat. Otázkou je, jestli metodologie výzkumu, a teď tady máme výzkumníky z mnoha oblastí, my známe ty naše metody zkoumání, jestli jsou dostatečně, dovolím si použít to přídavné slovo, přídavné jméno nebo to slovo, jestli jsou dostatečně sexy, jestli ta metodologie, ta metoda výzkumu jde vůbec komunikovat, aby byla prostě jako přijatelná a hezká. A ještě, a to je jenom moje zkratka k tomu, co říkal pan doktor Beránek, vy ve vztahu k tomu, co jste říkala o těch učitelích. No zkrátka, jestli je to dost bulvarizující, aby to ty lidi četli, aby na to klikali. Mě jako afrikanistovi dneska nevolá žádné médium k ničemu pozitivnímu. Veškerá věc, kterou se dočtete ve vztahu k Africe v současné době a volají mi, jako na katedru politologie na africká studia, je při výbuchu bomby v Somálsku. Prostě tak to je jediná věc, jestli zatím je Al-Šabáb nebo ne. Takže jenom chci říct, že prostě možná, byť tomu rozumím, a možná Ondřej nám to pak přiblíží, až se dostane řada na něj, jestli jsou prostě tato témata dost sexy, jestli to není málo bulvární. No to nevím, ale tady bych asi opravdu apelovala na etiku jak novinářů, tak vlastně těch vědců. Já to, na co jsem chtěla navázat od pana kolegy, tak bylo přesně, jakože co se týče vědců, tak by si měli být vědomi přesně toho, o čem vy jste mluvil, nevyjadřovat se k věcem, o kterých vlastně mnoho nevědí. Jo? A to si ale zase myslím, že vědci jako bývají tady v tomto směru opatrní a že je k tomu i ty instituce vlastně tlačí a že ty instituce fungují jako jakési stáje, když to tak řeknu, že to přece jenom jsou nějaké jako značky kvality. Jo? A co se týče těch novinářů, tak si myslím, že by to prostě měli chtít vědět. A že dobře, tak není to sexy informace, ale je to informace, která zásadně usnadňuje čtení toho, co se vlastně říká. Hmm.
Rozumím. Miloš Čermák, rychlá reakce, než Josef Šlerka. Technickou, jenom k tomu, my jsme tady jako slyšeli, že Radiožurnál má 45 vteřin nebo 15 vteřin nebo něco takového. A zároveň tady děkujeme Radiožurnálu, veřejnoprávním médiím, jak skvěle fungují. No já si myslím teda, já samozřejmě platím poplatky, ale už dlouho jsem nesledoval třeba rozhlas. Ale to je ta chyba, no tak jako my tam jako dáme 40 vteřin, dáte, jako budeme velebit Český rozhlas, který dá 40 vteřin na rozhovor s vědcem a pak tam půl hodiny poslouchám písničky, které jsem poslouchal v 80. letech. Jako, jo. Tak jako to já nemám zájem, promiňte. Jo. Miloši, můžu vám do toho skočit? Ne, já jenom domluvím. Ne, protože no, vy evidentně vůbec nevíte, o čem mluvíte. Radiožurnál rozhodně jako nehraje to, co vy jste poslouchal v 80. letech, možná menšinově, to je jedna věc. Tak 40 vteřin, to jako mě chytáte za slovo, to samozřejmě, když jde o zpravodajskou relaci. My jsme tam měli za prvé pana Konvalinku na Plusu, i na Radiožurnále tam byly delší plochy. Ne, byl tam to jako útočně, já jenom říkám... To trošku beru, protože teď jste se trošku o Radiožurnál opřel a já jsem srdcař. Takže... No jasně, ale prostě je jenom můj osobní důvod, proč to nebudu teda poslouchat a já si chci poslechnout prostě hodinový podcast s vědcem, ve kterém se dozvím to zajímavé a to podstatné a to důležité. Pokud je ten vědec chytrý a umí mluvit a předpokládám, že většina z nich je. A tím ještě si druhou věc rozporovat, co říkal Pepa, že 99% není sexy. To je to nejhorší, co jsem tady dneska slyšel. Jo? To není pravda. To přece se člověk, který dělá jakýkoliv vědu, ať je sexy, nebo ne, ať je to prostě jako afrikanista nebo mikrobiolog nebo kdokoliv jiný, tak přece to dělá proto, že cokoliv dělám, když tomu věnuju svůj život, tak to přece je sexy. Jo? A musím to umět říct zajímavě. A není pravda, že někdo nedělá 99% jako sexy, co není sexy. To prostě tak to není. Akorát prostě my jsme těm lidem nenasloucháme, ne, s kýmkoliv se budete bavit, tak zjistíte, že to, co dělá, je sexy. Jo? Akorát prostě to musíme, jako musíte to těm lidem říct. A znova říkám, je spousta úžasných věcí i v tom, co jakoby je nudný. Vy si stěžujete, že vám novináři volají, když jako někde bouchne bomba, ale určitě je spousta věcí ve vašem oboru, které můžete sdělit třeba přes sociální média, třeba jinak, nebo třeba přes svý tiskový mluvčí, které jsou strašně zajímavé a které lidi čekají, aby se dozvěděli a vůbec to s žádnou bombou nesouvisí. A vždycky se tady, a vždycky to skončí tím, jo, a pak byl takový titulek, aby na něj lidi klikali. OK, to je pravda, to víme, ale víme už to 10 let, nebo 20 let možná, že tak přece jako uživatelé médií, ať už jste to jako uživatelé vy, co jsou zdroje informací nebo lidi, co je, tak prostě s tím musí nějak počítat a jako by to vždycky skončilo s tím, že jako máme na to 30 vteřin a titulek vymyslel editor, který to ani nečet a většina lidí si přečte jenom titulek. Tohle slyším už 10 let a mě už to opravdu nebaví. Díky moc. Josef Šlerka, který dostane slovo a mám strašnou radost, protože já jsem se bál, že budeme souznít a říkal jsem si, co těm lidem tady budeme, oni budou myslet, že jsme domluvení na tom, tak naštěstí ne. Josef Šlerka. Tak já budu pokračovat tomu zlým policajtovi, Miloši. Protože jsem říkal, 99,5% toho, co děláme, není sexy, ten výsledek je jako super, jo. Ale když jako popisuješ, jak jsi k tomu došel, tak je to prostě nuda žeť. Ale to chci říct je něco jiného, jo. Já asi musím teďka jako se rozdvojit do dvou rolí. Protože jedna role je člověka, který sledoval z pohledu, dejme tomu, mediálního analytika, jak by vám často uváděný. A druhý pohled je pohledu člověka, který byl při té vědě během té pandemie. Takže se omlouvám za tohleto rozdvojení. Věda není katedrála. Věda je tržiště. Přestaňte si myslet o vědě, že je to katedrála, kterou budují vědci společným úsilím. Na konci je velká úžasná stavba, v níž každý kámen má svoje místo a víme, proč tam je. Ve skutečnosti je věda orientální bazar, kde se pohybujete, někdo vám něco nabízí, někdo vám prodává šmejdy, vy si často pro ty šmejdy jdete na to tržiště, protože víte, že je tam dostanete. Jo, věda je obrovský tržiště. Na tom tržišti přestávají platit věci, že rozumíte úplně přesně tomu, proč je něco tady a takhle. Dokonce jako tam přestávají i platit věci, že každý, kdo na tom tržišti vám prodává něco poctivého. Jo? Takže tohle je výchozí bod. A teď k té pandemii. Problém pandemie číslo jedna je, že stejně jako ten koronavirus tak trochu zabíjel a tak trochu ne, a nezabíjel dost na to, aby organizaci boje s pandemií převzala naplno armáda a obsadila tankama křižovatky, natolik nezabíjel,
ale trošku zabíjel, takže dost vyděšil, tak přesně takhle má pandemie status a epidemie status ve vědě. Ona to trošku je věda, o který mají mluvit vakcinologové a lékaři, ale ona je to taky hlavně věda, o který mluví matematici, behaviorální ekonomové, teoretici sítí, je to věda, je to fenomén, který šel napříč sociálníma a přírodníma vědama. Je to fenomén, který se zas tak často nevyskytuje v tom českém prostoru. Jo, aby jsme tady měli jako obtejden pandemii. To je taky důležitý pochopit, protože tím, že to bylo to, co v té filozofii se označuje za událost, to znamená něco, pro co nemáme po ruce předepsaný předpis, jak se máme chovat, nemáme stanovený plány, nefungují, všechny plány jsou plány na předchozí války. Jak nemáme tohleto po ruce, tak najednou byli všichni vystaveni tomu, že se něco děje a musíme jednat. V tomhle ohledu myslím si, že při riziku používání slova společnost jsme jako společnost obstáli. Jsem o tom naprosto přesvědčený. Protože reakce té společnosti minimálně jako v průběhu té doby byla jako fascinující. Šily se roušky. Jo, solidarita se zdravotníkama. Vím, že při dalších vlnách to bylo jinak. Jo. Ale ta společnost našla to, o čem jsme mluvili včera na konferenci a předevčírem o odolnosti ve společnosti v rámci Syry. Najednou našla dostatek lidí, kteří byli schopní nést riziko, že možná to, co dělá, je donkichotský a zbytečný, a šli to dělat. A tohle platilo napříč tou společností. Ať to byli vědci, ať to byli lidi prostě jako normálně doma, kteří šili loušky, ať to byli dataři, kteří začali skrejpovat data prostě z ústavu zdravotních informací, protože prostě ten systém v té době na to nebyl připravený. Jo, v tomhle ohledu ta společnost obstála. A myslím si, že jako bravurně. To, co se zároveň ale ukázalo, a věda mimochodem v tomhle kontextu obstála mimo jiné proto, že byla schopná vyjít z těch úzkých mantinelů, svých oborových definicí a vznikaly spontánní formy spolupráce. Já jsem v životě neviděl takhle fascinující spolupráci mezi lidma z Akademie věd a mezi lidma z univerzit, která vznikala spontánně. Jo, jako to, je, jako, to nebylo, že někde byl grant, který se vypsal a ostatní do toho šli. Ne, to bylo, tady je problém a budeme něco dělat. Třeba to vyjde, třeba ne. Co zároveň podle mě u té vědy malinko nevyšlo, a to je něco, kde se pomalu přesunu k tomu mediálnímu pohledu, je udržet na úzdě vlastně ega expertů, který nebyli často schopni udělat dvě věci, které jinak v té vědě udělají. Jinak je udělají. Revidovat svoje původní předpoklady. Jo, doktorka Peková byla schopná obhajovat svoje tvrzení ne proto, že by byla hloupá, ale prostě proto, že už je jednou v tom veřejném prostoru řekla, amplifikovala je natolik, že bylo jednodušší vymýšlet alternativní vysvětlení, proč tehdy měla pravdu, než říct, mýlila jsem se. Tahle ta hranice osobního ega je něco, co nás provázelo skoro celou tou epidemii a byla často vidět. A ta druhá, která se tam objevila, včas odlišit, kdy mluví vědec, člověk vědec, a kdy mluví ten samý člověk, který má nějaký občanský postoj. Jo? Bohužel česká společnost miluje vědce. Jediný povolání, který miluje víc než vědec, je lékař. Jo? Miluje vědce a lékaře. Podívejte se na strukturu senátorů, podívejte se na strukturu poslanecké sněmovně. Když máte bílej plášť, máte pocit, že můžete vládnout světu v Čechách. A lidi to mají rádi. Když jste doktor, to je ideální pozice stát se senátorem. Jo. No, tohle dvě věci, které se jako přihazovaly. Jenže celá ta věc se děla v nějakém čase. A v tom čase se najednou začalo ukazovat mnohem víc o té vědě. Začalo se ukazovat, že nemáme jenom ty instantní odborníky, na který mají v novinách číslo, protože zlatá pravda je v tom, že když nastoupíte do redakce, tak nafasujete seznam jmén, u nich máte napsaný ten rozumí tomuhle, tenhle rozumí tomuhle a tomu voláte. Kovanda vám to zvedne vždycky, proto je tak často v médiích. Teď si z toho dělám trošku srandu. Jo? Najednou se ukázalo, jak ta krize postupovala, že ty média chtěli taky nový tváře. My jsme najednou zjistili, že máme spoustu výborných odborníků na spoustě pracovišť a věda nebyla takhle dobře propagovaná ve veřejném prostoru nikdy předtím. Jo, jako tohle, ty poslední tři roky jsou roky objevů toho, že Češi mají vědu a mají prostě napříč těma oborama. Fascinující, povedlo se to.
Ale bohužel zároveň s tím plynulo to, že ty redakce, když ta krize běží dlouho, když netrvá týden, když už nejde odehrát jenom jak tenisový zpravodajství, 27 stouplo, 4 umřeli, 3 jsou v kritickém stavu, dál, jo, tak v tu chvíli v ní začínají platit nějaký mechanismy, které jsou víceméně obchodní. A ty říkají, nemůžeme psát to, co píšou všichni. Když budeme psát to, co píšou všichni, tak to nikdo nebude číst, protože to přečte jinde. No takže média samozřejmě jako začaly vyhledávat lidi, kteří říkají něco malinko nebo trošku dost jinýho. Co se dělo mezi tím? No mezi tím krachovaly obchody. Ty novináři ani ty věci nejsou ve vzduchoprázdnu. Každý měl nějakého kamaráda, který mu někdo umřel. Každý měl nějakého kamaráda, který mu něco zkrachovalo. A v tu chvíli se prostě neubráníte tomu, abyste ty občanský postoje a tu osobní zkušenost nepromítali do toho, co děláte. Ať jste vědec nebo novinář. Budete to dělat zrovna tak vy jako učitelé, stejně jako to budou dělat věci, aniž by si to nutně uvědomovali. Takže tohle to je to, co vedlo postupně k tomu rozmělnění a k tomu stavu, ve kterým to je. Co to dobře ukázalo? Myslím si, že nemá smysl si klást otázku o tom, jestli jako věda nebo média zklamaly. Prostě protože to, co se ukázalo, je, že existují vědy a média v plurálu. Že existuje prostě pluralita v tomto ohledu. A obzvlášť v médiích dneska jako nejde prostě říct, jak obstála média během krize. Protože řeknete možná. To je všechno. Protože jakákoliv jiná odpověď už bude vyžadovat, abyste šli do toho hlubšího a hlubšího detailu. No a poslední douška, tím skončím. Co já bych měl vlastně zpětně i sám sobě za zlý během celé té pandemie, je fakt, že se člověku nelehce říkalo ta míra nejistoty, která tam je v tom, co víme, v kombinaci se vztahem, když se mělo umírat. Jo? V politické rovině, jestli si myslíte, že čeští politici jako jsou hovada, protože neřekli, že prostě vakcíny můžou mít vedlejší účinky. Včera na té konferenci, předevčerem na té konferenci Siri, byla německá kolegyně, která říkala, náš minister zdravotnictví taky říkal, že jako to bude všechno v pohodě. Jo? Přitom jako čistě věcně všichni jako víme, že nějaký byť zanedbatelný zlomkový procento třeba nežádoucího účinku tam bude. To jako víme, to jsme věděli všichni v tu chvíli. A věděli jsme, že si uděláme masový očkování společnosti, kde bude prostě jako miliony lidí očkovaných, tak počty lidí, u kterých se projeví ten vedlejší účinek, prostě bude v řádovech stovek a tisíců. Takže to budou story pro ty novináře a ty novináři o tom budou psát. Stalo se to. Jo. Ale my jsme často upřednostili ten hezký příběh a tu motivaci před tím, aby jsme řekli, aby jsme riskovali titulek, a tím se vracím zpátky k tomu, protože jsme poučení, před tím, aby jsme riskovali titulek na očkování umřet několik stovek až tisíc lidí, protože tenhle titulek by jako další desítky tisíc od očkování odradil. Jo? A to je jediné, co mi přijde jako takový zvláštní, jak se naučit s tímhletím fungovat. Děkuju. Semiotik Josef Šlerka otevřel vlastně další zajímavou úroveň a další, možná tady mělo by ještě jedno místo, ještě pro jednoho řečníka, někoho z politiky, jo, kdo by nám vlastně vysvětloval shodou okolností. My tu máme v publiku bývalého ministra zdravotnictví, pan docent Heger tady, tak třeba se pak přihlásí v rámci diskuze a řekne nám svůj pohled. Ale... Ne, nevysvětlil by nám nic. Protože... Ne, já pana docenta znám, on by nám vysvětlil. To není nic proti panu doktorovi. My máme furt jako pocit, že rozhodování ve státě se odehrává v nějakém jako centru takzvaných politiků. Ale to, co víme moc dobře ze sociálních věd, nejpozději od Habermase, je, že je to prostě daleko komplikovanější struktura, na který se zrovna tak podílejí elity, ať už jsou to vědci nebo novináři, zrovna tak se na něj podílí spousta jiných struktur. Podílí se na něj jako úřednictvo, celá jako šlechta úřednická uvnitř prostě toho státu. A politici jsou často, a to jsem měl možnost vidět, bude to znít smutně, ale třeba už jenom taky oběti toho úřednictva, který prostě má svoje vlastní věci. Čili pan doktor by nám přidal určitě zajímavý pohled, ale nevysvětlil by nám, jak to rozhodování proběhlo. Díky moc, Josef Šlerka. A teď konečně Ondřej pro vás. Já vidím, jak celou dobu tady máte ty poznámky. Já držím mobil neslušně v ruce, protože mám ty poznámky. Omlouvám se za to, jak jsem se ohradil, ale musel jsem. Tak, no co říct, mně se asi těžko bude objektivně hodnotit, jak to zvládla média. Za vědeckou redakci Českého rozhlasu musím říct, že jsme se jako snažili udělat maximum a snažili jsme
vysvětlovat posluchačům a veřejnosti a pomáhat jim se zorientovat v té opravdu složité době, kdy přicházely informace i z řad odborné veřejnosti a ty informace se často jako různily. Proto já jsem v tom úvodu zmiňoval, že v tu chvíli opravdu je pro nás důležité, aby například ta Česká vakcinologická společnost a jiné odborné společnosti, aby ta společnost jako taková byla jednotná. Jo. To, že mezi sebou si to mezi tím nějakým způsobem jako musí vyjasnit. A tak. Já říkám, jak to jde jako v praxi. Ve chvíli, kdy my jsme měli například rubriku Koronafokus, která byla třeba pětiminutová na Radiožurnálu, mimochodem i Český rozhlas má dlouhé podcasty, Vinohradská 12, kde jsme se i covidu věnovali, takže i na té delší ploše jsme to měli. Ale ve chvíli, kdy jsme to v Koronafokusu chtěli vysvětlit, tak na koho jsme se v tu chvíli měli přece obrátit, aby nám to jasně vysvětlil, co tedy dělat. Proto oslovujeme v tu chvíli ty předsedy, prezidenty těch společností a tak podobně. Co se týče třeba těch metod zmiňování, tak v Českém rozhlase ve chvíli, kdy mluvíme o nějakém výzkumu vědeckém, tak vždycky říkáme, na jakém vzorku to bylo, kdy to bylo uskutečněné, zasazujeme to do kontextu, to je naše povinnost. Co se týče nějakých clickbaitů, nemůžu mluvit za iRozhlas, ale obecně Český rozhlas nemusí logicky jet na clickbaity jako takové. A co je důležité, a trošku už to tady na konci teď zaznělo, a teď to bude hodně alibistické, my vlastně, co by novináři z toho aktuálního dění, popisujeme tu realitu a to, co se aktuálně děje. Takže ve chvíli, kdy vláda během jednoho dne dvakrát změnila své rozhodnutí, tak my jsme to hrnuli do toho éteru a ten zmatek v tu chvíli logicky v tom byl. Ve chvíli, kdy tehdejší premiér Babiš nakoupil nebo zařídil nákup ivermektinu do brněnské fakultní nemocnice u svaté Anny, tak jsme o tom taky mluvili. Ve vědecké redakci jsme se snažili vysvětlovat, co ten ivermektin vlastně je a tak podobně. Takže my jsme se snažili nějakým způsobem vždycky vysvětlovat ty věci, co to znamená a tak. Ale ta společnost celkově byla v neuvěřitelném chaosu, zaznělo to tady, bylo to něco nového, jak pro vědce, tak i pro média. No já doufám, že z toho vznikne do budoucna nějaké poučení. Například Václav Moravec se tomu hodně věnuje. Vzniknul projekt, který nedávno i prezentoval a oni analyzovali i pomocí umělé inteligence to, jak média informovali, myslím, že to bylo v té první vlně covidové, to znamená 2020 jaro až léto a z toho Václav Moravec teď dokončuje knihu, ze které určitě vzejdou nějaké závěry i pro nás, co by pro novináře v praxi. Takže já si myslím, že se z toho můžou poučit jak vědci, tak i my novináři. Děkuju moc, Ondřej Vaňura. Dámy a pánové, první prostor dnes v rámci naší konference, tak ještě dovětek Josefa Sarky. Já myslím, že tam zaznělo strašně krásná případová studie jménem Ivermectin, pardon, od Červovač. Jo. A to je úplně krásný. Jo. Dneska už asi, když tak pan profesor mě opraví, dneska už asi víme celkem dobře, za jakých okolností to mělo ty účinky, které byly naměřeny v některých z těch studií. Říkám to velmi opatrně. Víme, že to asi nefungovalo jako univerzální lék. Vzpomeňte si na kampaně, které se k tomu vedly, na stránkách jako médií, mainstreamových, na titulních stránkách. Jo? Ale přitom přesně u tohohle, kdyby ty novináři šli víc po těch dotazech, po té metodologii těch studií, které to měly potvrzovat, tak by k tomu byli mnohem skeptičtější. A zároveň ty lékaři by to stejně chtěli, protože těm lékařům tam umírají lidi. A šance, že ten lék jim pomůže na 30% tu chvíli, když nevědějí, co se děje, je pro ně dostatečný důvod to zkusit. Jo? A tohle ukazuje, že tam nejde mít jako jednotnou odpověď. Vaše představa, že může věda mluvit jedním hlasem, a vy jste jedním dechem k tomu zmínil instituce. No, ty instituce jsou často jako výsledkem nějaký jako politiky, to, co budou říkat, bude výsledkem nějakých politik těch institucí mezi sebou navzájem. Věda nikdy nebude mluvit jednotným hlasem. Ne, to je naprosto logické, ale ten mainstream v tu chvíli potřebuje mít toho styčného důstojníka a na někoho se obrátit. A teď nevím, jestli si prostě rozumíme. No. To je samozřejmě, že mezi sebou si to budete vyjasňovat, ale tak od čeho pak ty lékařské komory jsou teda? Znovu, není to katedrála. Komora je profesní sdružení. Vůbec nesouvisí s vědou. Lékařství má s vědou velmi komplikovaný vztah. To, co chcete, ve vědě není možný. Ne každý, kdo má bílej plášť, je doktor. Ne každý, kdo má bílej plášť, je vědec. Ne každý lékař je vědec. Chcete něco,
co institucionálně, na co nemáte na té druhé straně partnera. Není to katedrála. Ano. Tak rychlý dojete, ale možná pojďme, přátelé, dát jenom krátce. Ne, určitě, já jenom, samozřejmě, já tomu rozumím, že se točíme v kruhu. Mně jde o nějakou krizovou věc, kdy já v tu chvíli potřebuju relevantní názor odborníka a v tu chvíli se přece logicky odbrátím na toho předsedu takové instituce. A pan profesor, že neměl slovo, ano? To je blbost za 30 vteřin, to je prokázaný, jo. A vy máte možnost si ve třech krocích dojít k tomu samému závěru, ne za 30 vteřin, ale dejme tomu za čtvrt hodiny. Jo? A jestli to neděláte a neumíte to, tak se to musíte naučit. Protože ten bazar, o kterém mluvil tady pan doktor, tak ten bazar, ten má totiž průvodce bazarem. A na tom bazaru my vědci, když si chceme najít to kvalitní zboží, tak si ho tam najdeme a můžete si ho tam najít i vy, když budete chtít. Můžu do toho skočit a reagovat? To je samozřejmě logické. My samozřejmě umíme číst zahraniční publikace, můžeme se v tom jako babrat a tak podobně, ale ve chvíli, kdy my připravujeme tu relaci, tak tam potřebujeme nějakého mluvčího, který to nějakým způsobem dovysvětlí a odůvodní, jestli mi rozumíte. Proto my scháníme pak ty vhodné respondenty. To není o tom, že my bychom tam jenom jako seděli v té redakci a obvolávali lidi a to, co nám řeknou, pak pouštěli do éteru. My jenom samozřejmě potřebujeme ty mluvčí, kteří to pak budou reprodukovat. Nemůže se vám stát, že tam máte mluvčího, který prodává šmejt někde v rohu na bazaru, že? No ale počkejte, tak jak by se nám to stalo my ve chvíli, kdy přece oslovíme někoho z předních vakcinologů, který je třeba ve vedení České vakcinologické společnosti, tak to už je přece problém těch odborníků, jestli oni si tam dosadí do toho vedení nějakého šmelináře. A promiňte, to není úloha novinářů, abychom v tu chvíli hodnotili přeci, jako rozumíte, jak já jsem kompetentní v tom, jestli pan profesor Chlíbek, co by předseda tedy vakcinologické společnosti, je kompetentní tohle hodnotit. Já nemluvím o panu profesoru Chlíbkovi. Ne, ale tak když je to konkrétní příklad, dobře, no, ne, tak to je váš konkrétní příklad, který mi podsouváte, ale tam vám mluvili jiní lidi, kteří jako to nebylo úplně košer, že jo. Kdo třeba? Řekněte. Já nebudu jmenovat tady. Mě to zajímá. Děkuju. Já jenom jako rozhodně odmítám perspektivu, že vaší povinností jako není pískat, jestli jako někdo je nebo není odborník, protože potom nejste nic jiného než průtokový ohřívač teplý vody. Jo, jako naopak. To, co není vaší povinností na začátku, když se něco přihodí, tak samozřejmě jdete bezprostředně proti tomu, co máte jako po ruce. S přibývajícím časem ta kompetence jako roste. Jako vedení fotbalové federace taky netvoří fotbalisti. Jo? Já si myslím, že příklad s Chlíbkem je špatný, protože Chlíbek zrovna odborník jako já je. Já jsem to bral k tomu covidu a řešil jsem vakcinaci. Jako tak na předsedu lékařské komory se budete, nebo na šéfa lékařské komory se budete přece obracet s otázkama, které se týkají chodu lékařství jako profesní skupiny. Ale ne na to, jestli když máte zlomenou nohu, tak se na to máte dát let. Jo? Tahle perspektiva je špatná a mně přijde, že se v tomhle malinko ty novináři jako schovávají za to, že jsou jenom jako zprostředkovatelé názorů a že jim jako odborná veřejnost neříká, kdo je jako nositel dobrýho názoru. Ne, to je vaše práce. A pánové, já se moc omlouvám v tady ten moment. Oni přišli lidi, ano, ještě ano. Za náma a jsou tady s náma. Tak a já bych jim s dovolením... Zůstane to vysvětlit. Já bych jim, ale určitě se k tomu jako pojďme vrátit, pakliže nebudu dotazy, ale přišli za námi i vzácní hosté, moc děkujeme za to a i my jsme slíbili prostor na dotazy. Tak prosím, dámy a pánové, otevírám to fórum a vypadá to, že tamhle máme prvního tazatele. Tak, děkuji vám. Já zkusím říct... A jen bych vás poprosil, jestli byste se nám vždycky dokázali představit, jo, abychom si dokázali... Tak já se jmenuji Přemysl Volek a já jsem ta cílová skupina, jsem učitel teda. Jo. A chtěl bych to z tohohle pohledu jako jenom říci, řeknu názor, který bych byl rád, abyste vzali jako dotaz, abyste se tomu případně vyjádřili. Já si myslím, na rozdíl tamhle, pane kolegy, že ta společnost byla v totálním rozkladu, ale v totálním. A myslím si, že jako to probíhalo tím způsobem, že tady vůbec nebyl konsenzus, jakým způsobem to dělat. Tady naprosto se lhala společenská autorita. Tady byly nějaké nařízení, že se mají nosit roušky, učitelé roušky, když ale potom ředitel řekl ty učitelce, že ona prostě bez roušky nepůjde, tak tady byly judikáty, kteří říkali, že na to nemá právo. Jo. Potom tady byly prostě různý nařízení. Měli jsme tady tehdejší vládu, která prostě se řídila populismem. Rozhodující faktor byl veřejné mínění, kterým ono jako
přizpůsobovala svoje rozhodování. Jo. A já si myslím, že podstata problému, to, co vy jste tady teďka jako ukázali, já si osobně myslím, že ty vaše nějaký profesní jakoby svazy, nebo jak bych to definoval, neselhaly. Jo. Já souhlasím s tím, že věda má být, já nevím, multiperspektivní a hledající. Jo. Já souhlasím s tím, že by média měly v demokracii nabízit šíření názoru. Ale já si myslím, že jako jejich úkolem jako není řídit společnost. Úkolem toho, kdo má řídit společnost, je někdo, kdo je za to placený a zodpovědný, a to je ministerstvo zdravotnictví. A já prostě jako učitel, když přijdu do té třídy a řeknu, vemte si roušky, nebo mějte roušky, a oni mi řeknou proč, tak já potřebuji mít autoritu, která prostě jednoduše za mnou stojí, tak já rozkliknu ministerstvo zdravotnictví a já tam chci najít studii, která jasně říká, že to je funkční a jasně říká proč. A tohle tady vůbec nebylo, ale vůbec. Jo. Tady naprosto selhala společenská autorita, který to příslušelo. Já přeci nepotřebuji sledovat nějakou diskuzi 5 odborníků, z nich stejně nikdo neví, jaký to, ta vakcína má složení. Jo. Oni tam vykládají nějaké věci stejně. Kdybych se jich zeptal, z čeho to je, tak mi to stejně nejsou schopni vysvětlit. Jo. A představa, že máme 10 milionů kriticky myslících lidí, kteří si budou dělat jakoby názor podle toho, jakým způsobem vlastně se k tomu jakýkoliv jako odborník vyjádřil, my tady úplně ztrácíme schopnost ovlivňovat to veřejné mínění. My se tady jakoby nějaká vzdělanostní vrstva dostáváme do bubliny, která nemá schopnost vůbec oslovovat a určovat to společenské dění. A máte tady protihráče, kteří dělají záměrný opak. Oni vám tady velice precizně, sofistikovaně rozkládají tu společnost a dokonce vyvíjejí proti teorie, zcela vědomně. A my se dostáváme na úplně slepou kolej. Takže já si myslím, že co tady jako, jaksi nefungovalo, byla ta společenská autorita, zejména vláda a ministerstvo, které mělo podpořit prostě autoritativně a opravdu vědeckýma studiama, na kterých se potom někdo shodnul. Protože oni mají taky povinnost ty svoje opatření jako zdůvodnit. Takovýhle zásahy do svobody člověka, oni mají povinnost prostě říct, proč to chtějí a zdůvodnit to. To je můj názor. Moc děkujeme. Asi těžko z něj konzultovat nebo formulovat nějakou otázku, ale rozumíme tomu poselství. Nemáme tady zástupce ani ministerstva, nemáme tady žádného poslance, žádného zákonodárce, který by nám třeba pomohl reagovat, ale jestli někdo z řečníků chce reagovat na tu konkrétní poznámku, myslím, že všichni jsme to poselství pochopili a díky za něj. Tamhle ve prostřed pan kolega se hlásí, tak poprosíme Zuzi, jestli tam dokážeme nějak poslat. My vás poprosíme o mikrofon, protože by vás neslyšeli ti, kteří se dívají online, proto je potřeba ten mikrofon. Ale ti na těch sociálních sítích by vás přesto neslyšeli. Dobrý den, jmenuji se Zdeněk Rád z Hradce Králové. Po dobu pandemie jsem a do dneška poslouchám ČRO Plus, protože to je jediná stanice, která nepouští hudbu, která mi taky otravuje a jsou tam fakta. Děkuji pane profesorovi za popis, že vlastně jsme byli svědky toho, jak se dělá věda v přímém přenosu. Já chci upozornit na několik jiných věcí. Nebudu, kdo selhal. Já si myslím, že selhala společnost, respektive ten pocit, že musíme být korektní, co se dneska táhne vším. Jo? Protože nebyly dotahovány kauzy až do konce. Já řeknu několik faktů. Na začátku nikdo o ničem nevěděl, měli jsme nosit roušky. Pak najednou asi po zhruba 2-3 měsících se objevila, a to ze světa, informace, že ku podivu pracovníci potravinářských obchodů, kteří vlastně jsou, kde ty obchody jsou nejvíce navštěvovány, a to i u nás, protože to bylo jedno z málo obchodů, které byly otevřeny, řetězce s potravinami, tak ku podivu ty prodavačky nepadají pod covidem. Po celou dobu lockdownu jsem se nedozvěděl výsledek. Nikdo se tím nezabýval. Jestli u nás, nebo nebyli na to čas věci, nemáme na to kapacity, ve světě nevím, ale nikdy jsem se nedozvěděl, proč prodavačky z obchodních řetězců, kde vlastně je největší možnost té infikace, se nepadají
pod tím covidem. Další informace. Čekal jsem jako občan od samého začátku, že vědci, a to můžou udělat i u nás, budou zjišťovat, jak dlouho ten virus přežije. To znamená, když někdo prskne toho vira, tak jako jak dlouho, že jo. Byly nějaké studie, jak dlouho to vydrží na pečivu, na zelení a tak dále. A najednou po půl roce, asi zhruba, se objevila informace, že na oblečení z určitého materiálu, myslím, že to byla umělá vlákna, ten virus přežije až několik dní. Takže já jako občan jsem si řekl, aha, tak já jdu do obchodu, mám povinnost mít roušku, pak přijdu domů, pověsím tu bundu na věšák, chodím doma bez roušky a 3 dny toho bacila dýchám. Jo? Tak a potom poslední věc tohoto ranku. Na začátku byla informace, že máme chodit po ulicích s rouškami udržovat 2metrové odstupy. To je nesmysl. Nikdo se proti tomu neozval, tak já jsem napsal dopis mluvčí státní policie a mluvčí městské policie v Hradci Králové a s dotazem. Výjdu na ulici, přede mnou z domu výjde občan, oba máme roušky, abych dodržel 2metrový odstup, mám udělat co, když jde proti mně? Mám přejít ulici na druhou stranu, porušit nějaký jiný silniční zákon? Ani jedna mluvčí mi neodpověděla, jenom řekla, dodržujte zákony. Jo? Tak to je prosím vás, jo, a poslední věc, ještě řeknu, divím se, že se ani média nikdo neozval, když například v září roku 2020 ministr zdravotnictví vyhlásil, že zhruba od října opět zase budou nějaké povinnosti a zákazy, byly uzavřeny obchody, které potom na Vánoce byly otevřeny, a já jsem si řekl, jak to blíží se zima. Opět nám zavírají obchody. Co ty chudáci děti, které normální je, že když mám dítě, tak na zimu ho vybavím zimní obuví, zimním oblečením, což tehdy nebylo možné. Jo? Tak co je tady důležitější? A z toho jsem si potom já pro sebe udělal takový příklad a dávám ho tady do pléna. Představte si, že jste u nehody. Buď auto, nebo dům, to je jedno. Hoří. Vevnitř je 6leté dítě a senior. Ani jeden není schopen se z toho hořícího domu dostat sám vlastními silami. Vy máte možnost jít a jednoho z nich zachránit. Jednoho jenom proto, že pak ten strop spadne a ten druhý tam zahyne. Pro koho se rozhodnete? Zachráníte z hořícího domu dítě anebo seniora? A takhle, kdyby někdo položil otázku možná ve společnosti, tak by možná ten lockdown probíhal jinak. Děkuji. Ani z toho se asi nedá úplně konkrétně formulovat otázka na naše panelisty, nicméně rádi jsme vám dali prostor v rámci naší konference, to rozhodně. Matěj Horák, tak Matěj, povídej tu otázka. Dobrý den, Matěj Horák, psychoterapeut. Původem jsem tady studoval etiku, věnoval jsem se výzkumu bulvarizaci médií. Tak já se omlouvám, že vám hodím trošku vidle do vašeho tématu. COVID je obsáhlé téma. Já jsem se hrozně těšil, když jsem viděl tady ten panel, že se dozvím, jak by panelisti chtěli lépe, nebo co by jim pomohlo v komunikaci jejich složitých témat směrem k veřejnosti. Jo. Možná velice přímá otázka, kterou nevím, jestli všichni mají stručnou odpověď, případně na to jsem se hrozně těšil, že možná právě ta skladba, která je různorodá, tak, že by nám mohla dát odpověď z jejich oborů, tam, kde jsou zrovna kompetentní, tam, kde třeba je zrovna bota pálí, směrem teda k té komunikaci, možná k veřejnosti. Obecně děkuji. Super, děkujeme moc. Konkrétní otázka, pane profesore, to znamená, co vám vzhledem k tématu, která řešíte, by vám pomohlo tak, abyste to dokázal dost dobře komunikovat navenek? Co by vám pomohlo? Já už jsem tady na začátku říkal, že já jsem optimista, že já teda tam ty problémy jako necítím nějaký úplně zásadní, že by mi něco bránilo, nebo že jo, je to spíš, že na něco jsem hloupej, na něco nemám už potom čas nebo energii, ale jako to jsou moje vlastní limity. Já jako ve svém okolí limity necítím, se přiznám. Jo. Takže já si myslím, že popularizaci vědy tahle společnost docela přeje.
Jo, že, ale znova říkám, já mám ten problém s tím, že si myslím, že některé témata, zvlášť třeba takovýhle závažnější, že by měly pronikat i do sociálních sfér, kam normálně nepronikají a my to tam neumíme dostat. Jo. Tak jako co by mi v tom pomohlo je to, že si myslím, že tady se někdy říká komunikace vědy jako obor a myslí se popularizace nebo novinářství. A mě z toho vždycky vypadnou ty sociální vědy. Jo. Mě z toho vypadnou ty lidi, kteří přijdou a řeknou, hele, tenhle problém má společnost, může to být očkování a může to být cokoliv. Jo. A my tady máme, my víme, náš výzkum ukázal, že tohle je skupina lidí, která prostě to jako ignoruje nebo o tom nechce nic vědět. A my si myslíme, že k ním ta cesta pro informace vede tudy. Jo. A vy teda teďka to připravte tak a když to uděláte tímhle způsobem, tak na tu skupinu se dostaneme. Jo. A protože si myslím, že třeba ve světě se komunikace vědy studuje nebo vyučuje tímhle způsobem. Že to není jenom, že já napíšu tiskovou zprávu, článek, podcast nebo něco takového, ale že mají ty lidi, musí to být často tým lidí, protože tohle jeden odborník nezvládne, tak mají, už mají tu metodu na to, jak to dostat na tu cílovou skupinu, což ale nejsou ti, s kterými my hoši, co spolu chodíme, jo, aby jsme si rozuměli. Jo, jsou to ty lidi, kteří nás ignorují třeba. A to si myslím, že je obrovský problém a to teda ta společnost naše neřeší vůbec tohleto. Díky moc. Islamolog Ondřej Beránek a návod toho, co vám by pomohlo k tomu, aby se ta témata lépe komunikovala. To, co cítím jako velký nedostatek, a teď mířím do našich řad, je to, že drtivá většina vědců k tomu není systematicky vedená, jak tu vědu komunikovat. A není tomu tak na vysokých školách a když bych šel o stupně níž, tak myslím, že jako to umění sebeprezentace nebo prezentace nějakého tématu v jasně srozumitelném formátu a do nás není vštěpováno v podstatě od jako nižších stupňů vzdělávací soustavy. A já jsem řadu let žil ve Spojených státech, teď nechci jako říkat, že Spojené státy jsou skvělé a měli bychom se v nich vzlížet, ale třeba tady v tom konkrétním aspektu tam jsou o milion světelných let před náma. Jo. Takže mě tam chybí tady to. Já to srovnávám třeba i na úrovni doktorského programu. Doktorandi, možná jsem jako nemám úplně komplexní informace a v některých programech to tak je, ale v těch, kterých znám já, tak tam jako není žádná výuka nebo semináře k mediální gramotnosti, semináře k tomu, jakým způsobem komunikovat vědu. A my se na to prostě nepřipravujeme. Pak jsme do toho vržení. A někteří to buď zcela odmítnou, protože prostě mají úplně jiné zájmy, nebo jim to není příjemný. A někteří se v tom nějak plácají a po letech najdou nějakou svoji odpověď, jak k tomu přistupovat. Zjistí, že v zásadě tam platí nějaký jednoduchý pravidla, že musíme vědět, kdo je naše publikum, a musíme vědět, co chceme říct a musíme to říct nějakým přijatelným příběhem, který je pochopitelný. Jo, tam ty pravidla, ono to není zase taková jako hypervěda, ale nejsme k tomu vůbec připravovaný a vedený. Existuje týden metod vědecké práce, který pořádá Akademie věd a tam se učí i popularizace vědy a dokonce se tam učí přednáška pro laickou veřejnost a vím to dobře, protože já ji tam učím. Ale kolik těch lidí, kteří to dělají v těch absolutních číslech, tím projdou. Jo? Já narážím tady na ten problém, že ten systematický proces přípravy na to tady není. Znovu říkám, vím o ní, protože ji sami zaštiťujeme a je to skvělý. Ale pokud tady to nepronikne i do těch dalších stupňů vzdělávání, tak ten boj bude náročný. Mám krátkou reakci. Hovořím za jednu výzkumnou organizaci, za Univerzitu Hradec Králové, to rozumím, byť jsou tady kolegové z jiných univerzit, například u nás na univerzitě, ale je to novinka. Děláme to 2 roky, děláme PhD summit a každý student, začínající student doktorského studia, dojde, prostě projde 2-3denním školením, kde se mimo jiné dozví o tom, jak popularizovat tu vědu, jak o tom přemýšlet, proč je potřeba výstupy té vědy třeba dávat na sociální sítě a tak dále. A když to děláme v Hradci Králové, tak pevně chci věřit, že to dělají i v centrech a všimli si toho a dělají to
i velké univerzity a jsem o tom hluboce přesvědčený. Na Karlově univerzitě v redakci Fóra působí Pavel Hubálková, která je výborná v komunikaci té vědy, takže jsou to mladí lidé, kteří začínají tu vědu komunikovat a věřím, že ta cesta tady je. Přiznám se, Matěj, teď úplně nevím, jak vlastně tu otázku formulovat vzhledem k Milošovi nebo k Ondřejovi, tak s dovolením dám prostor paní profesorce a pak budeme pokračovat třeba k té mediální scéně, protože tohle je otázka přímo na ty vědce, na ty akademiky, co by jim pomohlo ve vztahu ke komunikaci těch jejich témat. Upřímně řečeno, já asi souhlasím s panem profesorem, že taky nevidím jako nějakou obrovskou bariéru, která by těm vědcům bránila. Myslím si, že prostě jsme zvyklí být v té své bublině, že to necítíme zatím jako svůj závazek a tudíž vlastně i a to si myslím, že je fakt jako výzva pro ty instituce, aby formulovali ve vztahu ke svým vědcům tohle jako očekávání, že aspoň nějaká část z nich by měla prostě brát jako součást své práce, že skutečně komunikují výsledky vědy a komunikují s veřejností. Takže na jedné straně bychom prostě měli my jako vědci být aktivnější. Já to znám třeba, já nevím, z České asociace pedagogického výzkumu, kde se každý rok na konferenci, která se konává pravidelně i tady jednou za čas, lamentuje nad tím, že si nás novináři nevšímají, nás jako akademiků, kteří dělají pedagogický výzkum, a že místo nás raději pozvou třeba aktivisty, prostě, jo, nebo někoho, kdo nemá ten akademický background. Ale já to vždycky vnímám prostě jako naši slabinu, jako naši prostě malou proaktivitu, jo, to je jedna věc. Samozřejmě bychom měli se školit, měli bychom se vzdělávat, abychom to zvládali lépe, abychom vůbec nebyli třeba pod takovým stresem, když se v těch situacích ocitneme a podobně. To je jedna věc. A když bych teda měla o něco požádat novináře, a teď tím vůbec nechci říct, že jsou na nás nějak zlí, nebo že prostě nám nevycházejí vstříc, ale asi by bylo dobré, kdyby se nějakým způsobem vzdělávali i oni. A teď tím myslím, jako právě v takových těch věcech, jako jak pracuje vědec, jaká je metodologie té vědy, ve statistice třeba tady navrhuje pan kolega, jaká je logika toho, jak už jsem tady několikrát použila ten termín toho žánru, jaká je logika toho žánru, se kterým ten vědec přichází. A aby byli vůči ním možná vstřícnější, jako ve smyslu trochu je navigovat tím formátem, který oni mají připravený. Tady pan kolega říkal, jak dlouhé jsou různé relace. Já jsem třeba včera ráno byla v Rádiu Z v relaci, která byla dlouhá, měla 20 minut, takže se mi to zdálo jako ohromné množství času. Věděla jsem, co chci říct, dokonce jsem to protože přece jenom jako tady tu logiku už jsem taky pochopila, že mám mít připravenou tu message. Dokonce jsem o tom s paní redaktorkou mluvila velice krátce, protože ona samozřejmě celou dobu seděla v té místnosti, odkud se vysílá ve studiu, děkuju vám. A prostě pak si pro mě na chvíli vyběhla, když hrála písnička, pak tam zase zaběhla, pak mě vzala dovnitř, teď byla písnička, tak jsme si znovu řekli, co chci říct, a já jsem to prostě neřekla. Protože se mě na něco zeptala, já jsem se normálně chovala jako přirozeně, že začnete mluvit, že jo, a najednou prostě byl konec, najednou děkujeme, nashledanou. Nemám jí to vůbec za zlé, myslím si, že to jako nebyl žádný jako propadák, neříkala jsem nic, za co bych se musela stydět nebo tak, ale ve chvíli, kdy jako chcete vlastně z toho vědce dostat to nejlepší, a víte, že on není ve svém přirozeném žánru, tak vlastně by pro nás bylo hodně dobré, kdyby nám ti novináři šli více naproti tady tím způsobem. Myslím si, a teď už teda budu hodně spekulovat, já fakt nemám pocit, že by na nás jako byli nějak přísní nebo tak, jo. Ale myslím si, že přece jenom v té novinařině je taková ta logika, jako trošku, když třeba mluvíte s těmi politiky, tak trošku jakoby je dostat do úzkých, nebo dostat z nich jakoby to, tu pravdu, tu upřímnost, nebo tak. A u těch vědců bych řekla, že prostě by jako to fakt jako si zasloužilo přepnutí do toho žánru, jako takové té podpory, být víc jako ti dobří učitelé ve škole, než jako ten, kdo prostě chce vlastně toho člověka nějakým způsobem jako vtlačit do té logiky toho mediálního sdělení. Ondro, pamatujte si reakci, jenom ať dojedeme tu logiku reakci těch vědců a vědkyň. Tak Josef Šlerka. Děkuju za tuhletu otázku, protože co víme z výzkumu je, že zhruba 20% lidí v téhle zemi sleduje ty takzvaný vážný média, jo, ty mainstreamový. A oslovit těchto 20% vlastně opravdu, jak zaznělo, to není problém, protože ty volají sami, ať je to kvůli výbuchu na tržišti, nebo tomu, že Elon Musk koupil Twitter, což je můj případ. Jo. A tam to jako funguje, tam jsme jako schopní komunikovat. Další 40% lidí se o žádný zprávy nezajímá,
to je úloha pro Kovyho a jiný. A pak je tam těch 40%, kteří se zajímají právě o bulvár a o dejme tomu, zábavnější formu toho zpravodajství. Tam si myslím, že jako velká příležitost pro nás do tohohle prostoru nějakým způsobem vstupovat. A možná i jako vysvětlit těm lidem z těchto médií, že se nemají bát toho, že budeme mluvit složitě. Jo? Čili to je jedna věc. Vlastně jako já bych za sebe nabít jako ruku bulváru, že jako budeme mluvit s bulvárem, prostě protože ten bulvár hraje nezastupitelnou roli v té společnosti. A myslím si, že třeba v době covidu reporting minimálně jako online Blesku byl velmi dobrý. Jo. Takže tohle je jedna věc. A ta druhá věc je, my asi fakt nemáme problém komunikovat výsledky té vědy, přírodní zákony demonstrovat, vymýšlet krásné příklady. Ale to, co by ta společnost hodně potřebovala, je opravdu, a já nevím jak, jo, komunikovat tu metodu. Protože to je dneska vlastně hrozně klíčová věc. My třeba víme z jiných výzkumů, že velký vliv na to, jestli člověk bude podlíhat nebo nebude podlíhat konspiračním teoriím, má, jestli je nakloněný na anti-science beliefs nebo ne. To znamená opravdu, jako jestli je ochotný věřit věcem, které jsou vědecky nesmyslný. Jo? No ale to vědecky jako nesmyslný znamená právě to implementaci ne toho, že mu autoritativně řekneme, věda říká něco jiného. Prostě protože takhle to nefunguje. Autorita, jako, to je mrtvý koncept v tomto ohledu. My potřebujeme vlastně těm lidem vysvětlovat tu metodu, protože to, čemu říkáme dneska často kritické myšlení, je jenom jako jiný označení vědeckého myšlení. Jo? Ale já opravdu nevím, jak tohle to implementovat, ale jak tohle implementovat těm 40% lidí, který koukají na Novu a čtou bulvár, to je pro mě otázka. U těch zbylých 40 tam si můžu představit, že leda co s obstará kovy a leda co prostě obstarat nejde. Jo? Díky. Máme tady reakci Ondřeje, který chtěl reagovat. Ne, já jsem chtěl jenom přidat pohled z toho druhého břehu. Já si myslím, že se v tom dělá jako velký kus práce a každý ústav na Akademii věd má svého popularizátora, člověka, který je tím, na koho my se můžeme prvotně obracet. A ta komunikace třeba mezi Českým rozhlasem a Akademií věd je na velmi dobré úrovni. My jsme tam s kolegou Martinem Pařískem, což je vedoucí vědecké redakce v Českém rozhlase, tak jsme tam měli přednášku. Teďka 5. prosince budeme mít workshopy, kdy vlastně těm popularizátorům budeme říkat, co nám by se hodilo, aby to co nejvíce usnadnilo práci. Ono je to z toho mého pohledu taky těžké v tom smyslu, že ten redaktor vědecké redakce dělá několik témat týdně a často je to úplně z jiného odvětví, takže často se stane, samozřejmě máme tam člověka, který se věnuje, dejme tomu, vesmíru, máme tam kolegyni, která se věnuje chemii, má ji i vystudovanou, ale čas od času prostě i ona se dostane k tématu, kterému v tu chvíli jako nerozumí, nebo respektive nerozumí mu tak, jako ten daný odborník, se kterým jde třeba točit. Ale chci říct, že ta komunikace mezi námi a těmi vědci je důležitá a jak vy jste říkala, abychom na ně nebyli třeba tak kritičtí jako na politiky, tak to si myslím, že za vědeckou redakci Českého rozhlasu určitě říct můžu. My jim často říkáme, nejdeme točit nic kontroverzního, my naopak chceme ukázat tu vaši úžasnou práci, jak to může do budoucna pomoci celé populaci a tak. Tím chci říct, že se snažíme rozmluvit i toho respondenta, aby nám to v podstatě řekl v té formě, ve které my potřebujeme. Ale myslím si, že se v tom udělal obrovský kus práce a na rovinu nám, když přijde tisková zpráva, tak já vím, že zatím jsou hodiny práce. Zaprvé ten popularizátor to řeší s těmi autory. Už to musí takzvaně překládat do té ličtiny. A pak to přijde třeba nějakému kolegovi, koukáme na to a taky tomu na první dobrou nerozumíme, takže se doptáváme, hledáme třeba ty přirovnání a tak podobně. Ale myslím si, že je to lepší než třeba před 5 lety ta komunikace té vědy, aby to bylo i pro ten v uvozovkách mainstream. Tak to jsem chtěl jenom doplnit ten náš pohled. Moc děkuju. Chce ho doplnit i Miloš Čermák, kterého jsme předtím přeskočili a nedali mu prostor, tak já nechci, aby pak byl naštvaný. Ne, nebudu. Ne, tak jenom k tomu detaily, abych... Já si myslím, že vědci nikdy neměli víc příležitostí prezentovat svoji práci než dneska. Jo. Těch možností je x, těch možností je spousta. A je to, já nechci jako hájit novináře, nebo tak víme dobře, že jo, co je to zač, ale jako ten problém já vnímám primárně u vědců, jo, nebo protože oni mají svůj příběh a oni se musí naučit vyprávět.
A jenom úplný detail, nechci mluvit dlouho, mně se líbilo, že jste vlastně zmínil Ameriku, jenom tam, my máme i ten kulturní problém trošku, jo, že třeba prostě v Česku jako spousta lidí neumí psát vůbec, jo, neumí se prezentovat, nemají, jsme jako takový trošku fachidioti. Ono to je možná daný jako historii, jako třeba já nevím vůbec, jako rozdíl mezi evropskými univerzitami a americkými, nevím. Jo. Můj syn studoval v Americe střední školu i univerzitu. A vlastně on a do svých 14 let, než tam odjel, tak prostě nebyl schopný napsat větu. A vlastně přišel na střední školu a každý den psali esej. Jo. A on se naučil dobře psát, prostě, protože prostě a psaní je způsob, jak si urovnat myšlenky. Jo. A jako spousty lidí v Česku vám řekne, já jsem chytrej na matematiku, ale nejsem chytrej na češtinu. A je to jenom lenost. Je to jenom lenost toho, že jako lidi, co jsou jakoby na češtinu, tak jsou líní přemýšlet jako logicky, matematicky a naopak. Takže já si myslím, že ten kulturní věc je, že i tady je, jako i na to možná naráží spousta věců, že nejsou schopní srozumitelně a zajímavě vyprávět svůj příběh. Protože to je to, co nám, znovu se vracím k té své dopaminové teorii, co nám jako vyvolává v nás ten úžas. Jo? To, že poznáváme, jako co v tom člověku je, to, a prostřednictvím toho poznáváme tu jeho práci. A tady vidím já velký problém, že mi tohleto, nebo tohle spousty lidí v Česku různých oborů není schopná dělat. Jo. A samozřejmě novinář se snaží to z nich trošku tahat, ale má na to 30 vteřin, omlouvám se, nevyvolávám další spor tady. Ale dneska máte, jak říkám, jako x podcastů, sociální média, máte ohromný prostor vlastně ten příběh vyprávět bez ohledu na média. A to mi přijde jako hrozně důležitý. Mm-hmm. Díky moc. Já se obracím zase do našeho sálu. Dám s dovolením... Tak určitě doplňte, jenom protože máme mikrofon blíž tamhle, tak možná dáme, jenom se prostřídáme v tom, kdo ještě nepokládal dotazy, ale spíš jsem to pochopil tak, že dáme prostor pro pana doktora a pak se dostane k doplnění, jen ať se dostane vážně na každého. Dobrý den, moje jméno je Vladimír Fischera. Já jsem chtěl jenom dvě rychlé poznámky a potom položím konečně otázku. Jednak k panu doktoru Šlerkovi, já nemůžu souhlasit s tím, že kritické myšlení je jenom vědecké myšlení. Když budete mít čas dneska odpoledne, k tomu máme workshop, tak vám to vysvětlíme. A chtěl bych ještě poznámku k tomu, jak komunikovat vědu. Já myslím, že pan profesor Petr to nějak buď intuitivně nebo možná profesionálně zvládl s tím, že pravděpodobně našel vynikající novinářku a našel schopnost jako tvořit výborné titulky. Nevím, pane profesore, jestli si je tvoříte vy nebo jestli je tvoří ta kolegyně, ale já jsem si to poznamenal, včely umějí počítat do pěti, byl jeden titulek. A ten druhý titulek Zamilovaní čumí všude úplně stejně. Jo? Takže to si myslím, že je asi způsob, jak nalákat to publikum. Já jsem dostal to upozornění na ten váš článek třikrát, jo, z různých zdrojů, takže bohužel teda všechny to byly jako placené články na iDnes, jo, což je možná ten problém, že se to potom nedostane k tomu správnému publiku. A abych se dostal k té otázce, já si myslím, že tady to zaznělo, myslím, že od pana Šlerky, abych si to zase trošku teda srovnal, tu poznámku, že věda uspěla, to určitě ano, ale myslím si, že neuspěli někteří vědci. Jo, a tady padla poznámka o zodpovědnosti vědců a to mám pocit, že se u některých jako trošku vytratilo. Jo. My tady máme v Hradci Králové nejenom profesora Chlípka, máme tady jiného profesora, jo, který se prezentoval trošku zase jiným způsobem. Co ta vědecká komunita neměla by něco s tímhletím umět dělat? Jo? Neměla by, máme mistrovství světa ve fotbale, tam se udělují žluté, červené karty, neměla by Akademie věd zvednout někdy tu červenou kartu a říct, jako takhle už ne? Tak, dotaz pro jednotlivé řečníky. Kdo se ochopí? Pan profesor. Já odpovím na ty titulky, ty nejsou moje, to se přiznám, jo? To dělá redakce a vím, že mi říkal Josef Matyáš v Lidových novinách, že v redakci je takhle tlustá kniha na to, jak se dělají titulky a že i jemu editor občas titulek vrátí a to ten Josef Matyáš v těch Lidovkách dělal od školy snad do důchodu. Jo? Takže udělat titulek dobrý je kumšt, máte pravdu, ale já je neumím, teda titulky. Jo? Takže to je asi ke mně a jak zněla ta otázka, teď jsem se zapovídal. Jestli by
ta vědecká komunita. A ono to možná souvisí s tím, co říkal Ondra. Žlutý karty, ano, už jsem ano, si, ano. Nebo červený. Nemůžete, ve vědě prostě je pluralita názorů a pokud neuděláte fatální průšvih, jakože se zešvindloval teda ze svých 700 publikací 699, že jo, což taky máme ty příklady, tak prostě nemůžete. Jo. A dokonce i u těch podvodníků ve vědě se jako vede diskuze ve světě, nejenom u nás, ve světě, jestli by to nemělo být jako při dopingu. Jo, že dostanete distanc na 5 let a pak se teda se na vás kouká jako na čistýho. Jo. Takže nejde, fakt nejde. A je to jenom o tom, jestli ty lidi teda se za to stydějí nebo se za to nestydějí. A já mám obavu, že v téhle republice se stydíme za hrozně málo věcí. Prostě, že se už vůbec neumíme stydět. Děkuju. Ondřej Beránek bude dávat Akademie věd červené karty. No, tak určitě to zvážíme. Já přemýšlím nad tím mechanismem, který by zatím musel být, ale jako to, co říkal pan profesor Petr, asi k tomu nemám co dodat. Jo. Tam už jsem o tom mluvil předtím, na začátku v tom prvním kole. Ty vědci musí mít sami nějakou záklopku a když jí nemají, tak já nevím, jako jak bychom jim ji tam uvalili. Pak je to na tom, co zase říkal Miloš Čermák na začátku, že každý si vybere ty autority, který chce poslouchat a ty ostatní nějak odsloní, ale jak ten proces sformalizovat, úplně se tím nejsem jistý. No. Díky. Milo Čermák, udělování červených karet ve vědecké komunitě. Paní profesorko. Souhlasím s tím, že pokud by se udělovaly červené karty, tak by se udělovaly nebo udělují se za podvody. A to, co ty vědce jako drží v té lajně z mýho hlediska, je právě ta zmiňovaná metodologie. Proto o tom pořád dokola mluvím. My jsme schopni si vzájemně kontrolovat metodologii, ale jako rozlišovat, které výsledky. A taky věda je plná jakoby neúspěchů nebo omylů. Jo? A naopak, jako když teda někdo dojde k opravdovému průlomu, tak to často udělá po té, co prostě se provedlo buď on sám, nebo jiní lidé, který jako sledovala vlastně víto, zná tu cestu, provedlo x prostě výzkumů, který vlastně byly nějak neúspěšný, nebo byly to nějaký slepý uličky, takže jako já úplně nesouhlasím s tím, že se na tom tržišti nabízejí šmejdy a že si tam pro ně chodíme, ale to, že se tam nabízejí prostě různé věci, které nejsou funkční, které jsou jakoby jako tím jsem chtěla říct, že si myslím, že většina vědců záměrně nepodvádí, ale to, že je to fórum, které je plné jako neúspěchů, tak to je jako úplně jasné, to je prostě podstata vědy a nelze nikoho penalizovat za to, že má nějaký výsledek a k tomu výsledku došel nějakou cestou, které věří, ta cesta je standardní, v tom oboru je považovaná za standardní a ten výsledek prezentuje. Mm-hmm. A někdo jiný třeba prezentuje jiný výsledek. Ano, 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 tak to jsou ty podvody, dobře, jako jo, ano, tak existuje to. Jestli, pane profesore, budete reagovat, pak vás poprosím o reakci na mikrofon, protože bez mikrofonu vás neslyší naši diváci na sociálních sítích. Mikrofon. Tam jde o to, že opravdu máme takzvaný predátorský časopisy, kdy prostě si pošlete za nějaký peníze článek, který má velmi slabou metodiku, ale to je to, o čem já jsem se bavil, že pro ten bazar existuje průvodce. A že třeba už jenom to, že do toho článku nebo do té reportáže vy uvedete, toto bylo otištěno v časopise Nature nebo Science, neznamená to, že to nemusí být příští rok stažený, protože se prostě ukázalo, že tam je chyba nebo je tam nějaký lapsus. Jo. Ale určitě se to nemůže, ten čtenář by to neměl potom zaměnit za nějaký výzkum, o kterém jste mluvila ví, kdo ví, kdo to udělal, nějaká agentura, že jo, a nepublikovala to nikde, že jo, má nějaký svoje, bůh ví, jaký data a tohle je potřeba od sebe odlišit, to je to zrno a plevy prostě. Jo. No a teď nám tady píše Andrej, tak bůh ví, jaký, ale Andrej tady píše, a je to v reakci na to, co říkáte, kdo nám dělá toho odborného průvodce ve vědecko-zdravotnickém bazaru? Jak já, obyčejný člověk, který se neorientuje v odborném zdravotnictví a vědě, odliší ten šmejd? Kdo je tím průvodcem a jak ten obyčejný člověk, a teďka nepřepomínám, a vracím se k těm učitelům, máme tady ty učitele, jak ten učitel v té výuce s těma dětma má odlišit teda vlastně ten šmejd? Zásadní chyba je ve chvíli, kdy dostane nějakou informaci, tak začít si prověřovat tu informaci. To je cesta do pekel. Prostě to není jeho úkol a ani k tomu není prostě. Ale podívám se na ten zdroj. Kdo to píše? Jo? V čem to bylo?
jestli ten zdroj je k tomu kompetentní. Ano, je to profesor Univerzity Karlovy, jo, kardiolog třeba, transplantuje srdce a teď se vyjadřuje ještě k nějakým jiným otázkám a pokud bude tedy se vyjadřovat k transplantacím srdce, tak ho budu brát jako vrcholnou autoritu. Pokud se mi vyjadřuje i třeba na radiožurnálu k něčemu jinému, tak už je to pro mě jako složitější to přijmout, že jo? A poslední věc, třetí krok je, že se podíváte, jestli v té věci je ve vědě, jaký je konsenzus. Jo? Protože ve chvíli, kdy tam není konsenzus, když prostě jako je to v tom varu, když se díváme do těch střev, když se to tvoří, tak stejně nemůžete z toho vytáhnout tu jednu informaci a říci, jo, to je ta pravá, kde byste, to byste musel mít křišťálovou kouli k tomu ještě, jo. Ale ve chvíli, kdy vidíte, že prostě opravdu velký kapacity, většina vědců se jako kloní k tomuhletomu názoru, jsou případy, kdy menšina vítězí, jo? Galileo určitě teda nebyl většina, ale to jsou výjimky. To znamená, svědomím, že i menšina může mít ve vědě pravdu, tak ve chvíli, kdy se vám to kloní k nějakému konsenzu, tak k tomu můžete být jako důvěry, víc tomu důvěřovat, než když je to každý pes jiná ves. Jo? A tohle jsou věci, které si může udělat každý, si myslím já, i ten kantor. Jo, není schopný, když já napíšu studii o buňkách, které děláme u nás v laboratoři a navykládám tam k tomu nějaké věci, tak není v jeho silách prostě a ani to po něm nikdo nemůže chtít, aby zjišťoval, jestli já jsem to udělal dobře nebo špatně. Jo? Ale jestli to nemám publikovaný, jestli teda tvrdím o něčem a jsem astronom a tvrdím něco o buňkách, že jo, a navíc teda všichni věci ještě říkají, že takhle to v žádném případě být nemůže proto a proto, jo, no tak asi ta informace moje není relevantní. Mm-hmm. Zeptám se a omlouvám se za to, já mám ráda shrnutí, znamená to tedy, že ti učitelé například ve chvíli, kdy vychází nějaké takové výzkumy, nějaké výsledky, mají spíš po osobě toho člověka, který jako s tím přichází, s tím tvrzením, než ověřovat, verifikovat toto zjištění samotné? Určitě ne jít do té zprávy. Na to nemáme, ani já, když jsem odborník na něco a budu mít zprávu z jaderné energetiky, tak prostě, když půjdu po faktech, tak to se v tom ztratím, protože tomu nerozumím. Jo. Ale jít po těch okolnostech, a zatím je to, co říká paní profesorka, to je ta metoda. Jakou metodou ten člověk, jo, jestli je k tomu kompetentní a jestli použil ty správné metody. Jo, a může vám pomoct třeba i to, jestli ten časopis, jestli je to teda ten na rohu v tom bazaru, že jo, ten Predátor, který časopis je predátorský, ten Seznam už teďka není veřejný, ale donedávna byl. Že jo? No protože ty vydavatelé ho chtěli žalovat, jasně, jo, toho Bíla, ten Bílů Seznam slavný. Takže s tím to, zatím jsou peníze, jako nebudeme si říkat, že vědecké informace, že se dávají jako prostě, že s tím není obchod. Jo? Obchod je s tím buď, že si to kupujete vy jako čtenář, anebo to platíte jako vědec takzvaným open access, ale prostě nikdo není charita, až na čestné výjimky, a prostě vědecké informace s těma se obchoduje. Jo. Já děkuju a dáme prostor určitě Josef Šlerkovi. Já jsem totiž narážel na to a to jsem potřeboval vysvětlit a děkuju za to a byl jsem takový tlumočník, protože zhruba před 5 lety nás opustil, bohužel zemřel jeden možná z největších sociologů 21. století, Hans Rosling, že jo, autor známé knihy Faktomluva, který právě mimo jiné definoval ten problém toho současného přístupu ke kritickým informacím a tak dále, kde on říkal, že učitelé učí zastaralé názory. A kde je vlastně jako ten moment, kdy těm učitelům a kdo jim má říkat, že věci už jsou jinak, že se vyvíjí vzhledem k tomu vědeckému poznání a tak dále. Líbí se mi odpověď toho, že ten učitel, a tady je spousta učitelů, který když vidí, že společností rezonuje nějaké takové téma, by měl jít mimo jiné po osobě toho člověka, kterou s tou informací přichází, neověřovat tu podstatu samotnou jako takovou. Informace, protože dovedu si představit, že kantor, který vyštudoval před 40 lety, nemůže, musíme dávat my věci. My musíme chodit za kantorama a říkat jim, co je v jejich oborech, v chemii, v biologii, ve fyzice, v dalších oborech, co je tam novýho. Připravit jim to, aby on třeba, já nevím, pak vám řekne, z té vaší přednášky já jsem použil jeden slide, ale prostě ten mi pomáhá a učím s ním už 10 let, jo. Děkuju. A na to jsem se ptal, a to jsem chtěl vlastně slyšet. Za to moc děkuju. Josef Šlerka. Jenom rychlou reakci.
když se dělali výzkumy toho, jak fungují profesionální fact-checkeři v organizacích, jo, tak se ukázalo, a oni tomu říkají jako laterální myšlení, mi to přijde jako nedobrý pojem, ale říká se tomu tak, že oni, když mají fact-checkovat, tak první věc, co oni začnou dělat, je, že tu zprávu nečtou. Oni se koukají na design té stránky, jdou se podívat do kontaktů, podívají se, jestli je jednoznačný, kdo za tím stojí, podívají se, jestli jsou prolinkovaný zdroje. A vlastně ten samotný obsah té zprávy, pak jako nakonec to poslední, co je zajímá, protože... Jo, střety zájmů, protože prostě tak jenom potvrzuji, že tohle to funguje jako základní princip toho fact-checkingu, který vlastně de facto nevyhodnocuje, co je pravda, ale de facto se kouká, do jaký míry je důvěryhodný ten zdroj natolik, aby mělo dávalo smysl se tím vlastně dál zabývat. Jo. To neznamená, že ten zdroj náhodou nemůže mít pravdu. Stejně jako hodin, i rozbitý hodiny dvakrát denně ukazují přesný čas, jo, ale to neznamená, že ty hodiny mají pravdu. Jo, a to je důležitý jako říct. A s těma lékařstvím je to prostě o to komplikovanější, že jedna moje známá říkala, že by lékaři měli jako vystupovat v pláštích polepených samolepkama sponzorských firm, tak jako to dělají piloti Formule 1. Jo. Prostě proto je tam nikdy vlastně úplně přesně nevíte, jako proč zrovna takhle. Jo. Super, díky. Vracíme slovo do publika, protože tam dlužíme minimálně jeden dotaz. Prosím i vzhledem k času o jasnou formulaci otázky případně na děkuji. Naše panelisty. Mě až posléze došlo... Už jste... Já jsem říkal, že ho naštven. Tak to mi mrzí. No, večer má podchází. Vy jste řekl, že z toho mého vystoupení nebyla žádná otázka, tak já tu implicitní otázku přejdu na jim... explicitní. Děkuji, ano? Děkuji. Chtěl jsem vědět, protože téma je, jak komunikovat složité situace, kde občan a jakým způsobem má komunikovat, když vidí, že nařízení vyšších orgánů je nesmyslné a vědci se do toho nepustí, média se tím nezabývají, jak to má člověk udělat. Vemu ten příklad, který jsem dal. Září 2020, od října jsou zavřené obchody, maminky nemají kde koupit zimní oblečení a obuv pro své děti. Teď mi prosím vás neříkejte, že to můžou koupit na e-shopu. Co ten občan má udělat v tu chvíli, když nikdo do toho netlačí a nikdo neřekne vládě, to je nesmysl, vy si tady berete lidi jako rukojmí. Tohle byla ta otázka. Rozumím. Děkuji. Děkuji. Bojím se, že tady nemáme žádného zástupce vlády, nemáme tady žádného zástupce samospráv, a tak já bych vám strašně rád odpověděl, ale... Zástupce teda. Určitě. Josef Šlerka. Berte to ve zlem, jo. To, co vy, jako jste říkal, ty jednotlivé věci, krok po kroku, to, co jste prezentoval jako ty fakta, na jejíž konci je jasně vidí, je přesně to anti-science. Jako úplně přesně. Jo, jako nebyl lepší ilustrace měkkýho anti-science přístupu, než to, co jste nám teďka předvedl. Protože jste vyjmenoval sérii tvrzení, u kterých... Já to prostě na různých úrovních jako nevím. Vy jste říkal, já jsem si někde přečetl, média se potom tomu nevěnovali. Já to nevím. Já bych musel jít a ověřit to. Jo? To je první bod. Druhý bod. U spousty fenoménů během té pandemie byl silný efekt kolinearity. My jsme věděli, jako vědecká komunita, že tyhle věci se na tom podílejí. Jakou mírou? Těžko říct, to nejde separovat. Nebyl v tu chvíli takový stav poznání. Takže spousta rozhodnutí se přijímala v režimu risk managementu. Prostě v risk managementu rozhodujete jinak. Tam nerozhodujete podle pozitivity toho, co víte, ale podle míry nejistoty o tom, co nevíte. No a poslední věc. Ta představa mnoha lidí během pandemie byla, že přišli jako vědci, spočítali na procento přesně, že když se udělá tohle, tak se stane tohle. To nefunguje. Díky té kolinearitě to prostě nefunguje. Jenže podstata těch opatření je, že ty opatření mají třeba často komunikační roli. To znamená, aniž bych chtěl obhajovat tohle konkrétní nařízení, třeba princip nošení roušek na veřejnosti může mít zásadní dopad pro šíření epidemie nebo nešíření, ne proto, že by nedocházelo k tomu přenosu toho viru. Ale protože to je signalingová komunikace, která do té společnosti zpřítomňuje existenci té pandemie v té společnosti. A tím pádem je pozitivní pobídkou pro ty lidi, aby dál dodržovali jiný pravidla. Tohle je aspekt sociálního chování, který zkoumají behaviorální vědy.
Máme proto celou řadu výzkumů a máme spoustu důvodů to takhle vidět. My jsme v Čechách nezažili to, co zažila Británie. Obrovský billboardy se žluto-černýma nápisama, běží tady pandemie. To jsme tady nikdy neměli. Mimochodem je to škoda. Ale třeba to nošení roušek na té veřejnosti je příklad i signalingové komunikace. Já rozumím vašemu rozhořčení. Já jako chápu, že jako na vládní úrovni probíhlo rozhodování poměrně dost chaoticky. A spousta věcí prostě nedávala smysl. Jako elementárně. Ale prosím pěkně, nejde na to odpovědět jednoduše. Museli bychom fakt jít jako detail po detailu. Jo. A to, co jste předvedli, je vlastně nejhorší protivědecký způsob, jak se s tou věcí vypořádat. To je všechno. Děkujeme za reakci, bychom tady neměli úplně zástupce. Dámy a pánové, slovo dál koluje pro případné další účastníky. A tady ve třetí řadě, jestli správně počítám, paní kolegyně, prosím prostor pro vás. Dobrý den, já jsem Pavlína Flídrová, jsem učitelka, učím na gymnáziu češtinu, literaturu, hudební výchovu a studovala jsem taky etickou výchovu. A chtěla bych navázat na tu myšlenku, která tu vlastně opakovaně padla, že mnoho lidí v naší společnosti neumí dobře komunikovat svůj zajímavý příběh, že je složité komunikovat o nových výsledcích vědy a že to je velký problém. Já se domnívám celkem pozitivně a oprávněně, že tahle situace se za posledních 5 let minimálně mění k lepšímu ve školství na úrovních mateřských škol, středních škol, základních, především základních škol. Myslím si, že mnoho učitelů jsou srdcaři, že proto opravdu děláme hodně, aby teda ty děti se učili komunikovat jak mluvenou formou, tak písemnou formou. A jsou na to speciální předměty, třeba na gymnáziu je předmět mediální výchova i na základních školách, je předmět řečové dovednosti na gymnáziích. Máme samozřejmě občanskou výchovu, máme základy společenských věd a máme taky úžasný předmět, který se jmenuje etická výchova. A protože jsem teda učitelka a jsem srdcařka, tak vám chci tohle připomenout, to je podle mě velké téma naší společnosti. Protože etická výchova v současné době má propracovaný systém od první třídy základní školy do maturity. A každý ředitel střední školy a základní školy se může rozhodnout, že chce, aby na jeho škole se tento předmět kvalifikovaně vyučoval. A tam je mnoho úžasných témat, které jsou prostě zásadně důležité, protože já si myslím, že naše společnost skutečně nemá hlavně problém v tom, že by tady bylo málo chytrých lidí, málo odborníků, málo vzdělaných lidí. Jo. Já si myslím, že ten problém je v tom, že je nutné se vrátit prostě k těm základním sociálním a osobnostním dovednostem, které by se člověk měl samozřejmě učit především v rodině. Ale víme, že rodiny mají spoustu problémů, že prostě partnerské vztahy je velmi často celkem džungle. A ty děti v tom lítají. Jo. Takže si myslím, že to, co má dávat především rodina těm dětem a dospívajícím, je dneska z velké části přineseno na učitele. A ta etická výchova má propracovaný systém o tom, jak komunikovat, o tom, jak se naučit mít sebeúctu, jak pozitivně hodnotit druhé lidi, jak se chovat empaticky, asertivně, kreativně, jak spolupracovat. A já si myslím, že tohle je to stěžejní, co se prostě naše společnost musí znovu učit a co jim musí teda především dávat to školství, učitelé, a znovu říkám, od mateřské školy, přes základní školy, přes střední školy, až teda potom na univerzity. Ale vidím to velmi pozitivně, ale myslím si, že o té etické výchově a o tom co to školství vlastně má připravené a nabízí to, a možná o tom ředitelé úplně neví, nebo bych se vás i chtěla zeptat, jestli třeba na vašich školách se učí etická výchova, jestli víte o těchto možnostech. Tohle vidím jako cestu, jak vlastně propojit odborníky, a jak propojit novináře a jak propojit tu běžnou společnost, aby nám bylo prostě na světě líp. Děkuju. Moc děkujeme za ten komentář.
Královéhradecký kraj mimo jiné prostřednictvím toho projektu se vlastně etické výchově víc věnuje v tomhle regionu už od roku 2018 a je super, že na těch školách a můžeme mluvit jenom za náš region se tomu věnujeme. Byť by byla zajímavá určitě tady analýza a anketa o tom, na kterých školách to funguje, na kterých ne. Škoda, že tady třeba nejsou ředitelé některých škol, třeba bychom se o tom s nimi pobavili. Dámy a pánové, máme zhruba ještě, teď tam skočila 21. minuta, zhruba ještě 9 minut do konce tohohle našeho povídání, tedy otevíráme ještě jednou prostor pro vaše dotazy tady v sále, pakliže je někdo ještě odvážný a chce se zeptat na něco našich panelistů. A vidím jednu odvážnou kolegyni ve čtvrté řadě. Děkuji, já se jmenuji Dana Havranová a jsem ta tady zmíněná ředitelka střední školy, takže bych na to ráda zareagovala, děkujeme. Protože jsem ředitelka střední školy technické s převážnou výukou učebních oborů. A asi bych to tady okomentovala k paní kolegyni, že obávám se, že gymnázia jsou velká bublina. My, co pracujeme s dětmi, které jsou z trošku jiného prostředí, tak naprosto s vámi budu souhlasit, že i na našem typu školy je naprosto potřebná, nazvěme to etická výchova, nějaké to vzdělávání k dobru, vůbec k poznání tohohle světa. Není to jenom o tom, že budeme nějakým způsobem tvořit pracovní sílu někde odbornou, ale je to hrozně těžký. Protože ty děti, které my tam máme, já jim tak říkám, i když jako oni to neradi slyší, že jsou děti, prostě ti žáci, jsou trošku z jiného prostředí a myslím si, že i k ním je potřeba přistupovat jako k tvorům přemýšlivým, i když kolikrát tahle společnost prostě k ním takhle nepřistupuje. A mě to hrozně mrzí, že my jsme tady rozdělili ten svět na ty takzvané chytré a na ty takzvané hloupější. A v tom se teď, myslím, jako plácáme všichni velice úspěšně, protože každý je nadaný na něco jiného. Já, protože jsem původní profesí, když to tak troufám si říct, češtinář, občankář, a přišla jsem jako ředitelka na technickou školu, tak o tom můžu někdy něco sepsat. Jak třeba nás vnímala, nebo mě vnímala i kolegové, učitelé odborných předmětů, kteří si stále myslí, že třeba ta odbornost je důležitější, než to, nazveme to, lidství. Já si to tady osobně nemyslím a budu dělat, pokud mi to síly budou stačit, všechno proto, aby jsme i na našem typu školy prostě vychovávali hlavně slušné lidi. Protože si myslím, že o tom to všechno je. A taková ta snaha nalézt se v tom tématu, jako vyznat se v tom, věřte mi, že to je hodně těžké téma pro učitele, ale ještě mnohem těžší pro ty žáky. A když se nám to nevede, tak potom z jiných jsou takoví ti apatičtí lidé, kteří potom skáčou na ten bulvár, na to všechno. A myslím si, že se tady jako v té společnosti hodně, hodně podceňuje práce prostě s těmihle skupinami, které nejsou, řekněme to, elitami, nemají třeba to prostředí tak podnětné, jak bychom potřebovali všichni. Takže si myslím, že i tady máme jako společnost velký dluh. Děkuji, paní ředitelko, děkuji za otevřenou výpověď a myslím si, než bude reagovat paní kolegyně, že jste nám možná za vámi sedí Zuzka, organizátorka našeho dnešního setkání, možná jste načala téma příští konference na příští rok, protože to je opravdu velké téma, které je potřeba určitě otevřít. Paní kolegyně, reakce? Jen stručně, já to chci zareagovat. Já úplně s vámi souhlasím, že gymnázium je specifická kategorie, ale já konkrétně jsem člověk, který moc usiluju o to, aby samozřejmě děti jakéhokoliv nadání, jakéhokoliv stupně zaměření měli přístup k těm důležitým, úžasným informacím. A chci na to jenom říct, že před rokem vyšla nová, podle mě moc dobrá učebnice, která se jmenuje Osobnostní a etická výchova pro střední školy. A to není učebnice pro gymnázia, to je prostě učebnice pro všechny střední školy, pro všechny typy, včetně i učilišť. A je to velmi pěkně zpracované, je to opravdu pestré, je to podle mě opravdu moc dobrá kniha, což říkám i s určitým, teda musím říct, subjektivním zaujetím, protože je tam 8 autorů a já jsem jednou z těch 8 spoluautorů. Jo? A to ale, je ten střed zájmu, o kterém jsme tady hovořili. Ale proto jsem taky hovořila o tom, že ta etická výchova prostě běží od prvního ročníku základní školy až po 9. A teď je tady nová kvalitní pro střední školy. A to není elitářství. Tam opravdu jsou podněty, které jsou schopné řešit a komunikovat o nich všechny děti
Jo. Spíš bych se moc přimlouvala za to, abyste vy učitelé řekli svým ředitelům, že prostě ta etická výchova opravdu je hotová a nabízí se ve velmi pěkné, pestré podobě od první třídy základní školy až po 18-19 let bez ohledu na to, jakou školu ty děti studují. Jo. Můžou to být opravdu odborná učiliště, střední školy, gymnázia a tohle to jako tahle společnost potřebuje. My tu máme chytré lidi, my tu prostě nemáme často slušné lidi. Děkuju. Moc děkujeme, taky moc děkujeme. Na přátelé... univerzitách není etická výchova zhusta, kromě lékařů, že jo? Takže tam vychováváme ty fach idioty, který se teda učí tu kuchařku, ale nepřemýšlej, nekladou si tu základní otázku, smíme dělat všechno, co umíme. Takže to si připustme, že základní školy, moje žena učí na základní škole teda, já učím na univerzitě, tak já jsem zavedl předmět bioetika, aby studenti, kteří se učí biotechnologie, aby si tu otázku kladli, ale jako není to běžný. Mm-hmm. No. Díky za tu reakci. Na Univerzitě Hradec Králové máme etickou výchovu jako jedna z mála škol, možná jediná a unikátní, takže věřím, že se to rozjede a že se podaří navázat na tuhle dobrou zkušenost a děkujeme za ní. Dámy a pánové, blíží se konec našeho setkání, proto bych, abych zmátl diskutující, obrátil pořadí v tomhle případě, normálně bych začal opět u pana profesora Petra Ondřej Vaňura a prosba na něj o závěrečné shrnutí, o závěrečné slovo vzhledem k tomu, co jsme tu dnes diskutovali. Nějaké vaše poselství? Ono? Tak, to je takhle na první dobrou. Nic netušil jsem. Ne, já moc děkuju za pozvání, pro mě to bylo přínosné a určitě to bylo i podnětné. Budu to reprodukovat i kolegům ve vědecké redakci. Myslím si, že to je důležité, aby novináři a vědci spolu komunikovali. Za nás se to určitě děje a byli bychom rádi, aby se to dělo víc a víc do budoucna. To je asi všechno. Děkuju moc. Možná se vás zeptám, protože tady máme kolegy z Akademie věd a tak dále, byť máme popularizátory na ústavech Akademie věd a tak dále, jak jednoduše oslovit vědeckou redakci Radiožurnálu? Je to hrozně jednoduché, veda@rozhlas.cz a tam, když pošlete cokoliv, tak se to dostane nejenom ke mně, ale i ke všem kolegům a nějakým způsobem se na to rádi podíváme. Takže veda@rozhlas.cz. A tam my začneme vyprávět ty zajímavé příběhy těch věců. Super. My je rádi budeme pouštět do éteru. Perfektní. Díky moc. Josef Šlerka, jeho závěrečné shrnutí, reflexe? Já snad jedinou věc, že vlastně musím vnitřně ještě přehodnotit, protože se tak strašně vracel ten covid, že opravdu asi bude zapotřebí ještě udělat nějakou jako vědeckou reflexi jako toho pobytu, toho pohybu v té komunitě. Budiš vám jako útěchou, že v těch časopisech je teďka taková fronta článků o covidu, že až vyjdou, tak 100% jeden z nich bude mít pravdu. Děkujeme. Profesorka Klára Šeďová. Já děkuji za pozvání do této zajímavé diskuse. Myslím si, že z toho, jak tady všichni řečníci hovořili, je docela zřejmé, že tady není žádná jako kulturní válka mezi vědci a novináři. A na obou stranách je tedy jako spousta potenciálu, spousta příležitostí, které doufejme, dokážeme v budoucnu lépe využít. Moc díky. Miloš Čermák, jeho pohled na dnešní setkání. Moc hezký, děkuji za pozvání. Já vždycky si připomenu, jako vlastně, že jedna z největších radostí je jako s někým nesouhlasit. Jo? Jako, že, a ono se často projevuje takhle v těch panelech a my máme víc možnosti mluvit a tak. A, je to, a já myslím, že to je i jako věc, která, která se trošku vytrácí jako společnosti tou polarizací a tím, že každý říká svůj názor a jakmile ho jednou řekne, pak už nechce vzít zpátky a bere všechno za strašně důležitý. A mě vždycky hrozně baví, jako já vlastně třeba spousty z toho, co říkám, si ani nemyslím, jo. ale vlastně mě baví proto argumentovat. A, to je podle mě ta jedna z největších radostí debaty, že jako hledáte argumenty pro něco a to si myslím, že se trošku vytrácí a to je podle mě podstata kritického myšlení, o který jste se tady přeli na seminář, nepůjdu, spěchám do Prahy, ale to jsem chtěl říct, jo, že vlastně jako radostně s někým nesouhlasit je jedna z největších jako věcí a mám pocit, že tohle se trošku vytrácí. No. Mm-hmm. Moc děkujeme. A věřte, že i proto jsme vás trošku v tom panelu měli, protože jsme trošku doufali, že s něčím podobným přijdete. Díky za váš čas i za vaše příspěvky. Tak. Já také moc děkuju za pozvání. Na závěr přemýšlím, co bych řekl.
A já stále se nemůžu jako zžít s tou metaforou, že věda je tržiště. Já neříkám, že to je katedrála. Jako za nějaký čas bych možná přišel na nějaké přirovnání, které bylo pádnější. Já si myslím, že věda je krásná věc, která, když se dělá poctivě, což ve většině případů se dělá, tak je to naprosto jako stavba, která má jasný pravidla a na kterou se můžete spolehnout. A když se podíváte na ten čas covidu, tak Akademie věd přišla s celou řadou programů Otevřená věda, věda do škol a desítky našich vědců se s váma účastnili online výuky a pomáhali v tom, co děláte. A to, co děláte, je skvělý a vím, že to je hrozně těžká práce. A já jsem na začátku mluvil o té epistemické autoritě nebo o zdroji informací, na který se ve většině případů můžete spolehnout, ve 100% to nikdy nejde. Ale myslím si, že ty naše přední univerzity a akademie věd jsou přesně tady těmi zdroji informací, na které se můžete spolehnout. A takže pokud budete mít nějaké konkrétní potřeby, prosím, obraťte se na nás s důvěrou. Máme tady ředitelku divize vnějších vztahů. A obracejte se na nás, pořádáme kempy pro učitele a pořádáme celou řadu dalších aktivit, kterými se vám snažíme pomoct v tom, co děláte a předávat naopak výsledky toho, co děláme my. Takže moc díky a ještě jednou děkuji za pozvání. My moc děkujeme, to je Ondřej Beránek a stejně jako jsem předtím Ondřejovi děkoval za službu veřejnoprávních médií, dovolte, abych jako tady zase jako člověk moc poděkoval za perfektní práci Akademie věd, která v tom mezinárodním prostředí je prostě perfektně fungující značkou a skvěle fungujícím systémem. Takže díky i za Akademii věd, kterou máme v České republice. Pane profesore, tak závěr našeho panelu. Já jsem na tom vydělal, vždycky jsem začínal, teď končím, vlastně mám poslední slovo. Takže já taky moc děkuju. Pro mě to bylo jako podnětný, protože já jsem rád, když se potkám s lidma z jiných branží a zvlášť třeba z těch sociálních věd, což je pro nás biologie vždycky obrovská inspirace, protože oni na to dívají se opravdu jináč a my to potřebujeme si rozšířit. Uvědomit si vlastně, že je širší spektrum názorů, že ty názory spolu nemusí korespondovat, že si můžeme s čem odporovat a že to není vlastně špatně, když se neshodneme, že to je dobře, protože z té diskuze potom může vznikat něco lepšího a že není chyba se mýlit a hlavně to přiznat, protože zkušenosti jsou přiznané chyby, takže když chceme nabrat zkušenosti, tak jenom ty chyby děláme furt, takže si jenom přiznat. Takže já si myslím, že tohle je pro mě takový poselství z toho dnešního meetingu a já si to odvážím do Prahy jako a jsem za to vděčný. Děkuju vám. Říká na závěr profesor Jaroslav Petr. Univerzita Hradec Králové, Královéhradecký kraj a Akademie věd České republiky vás hostili v rámci dnešní dopolední konference s názvem Mlčeti zlato a neb jak komunikovat složitá téma. My děkujeme všem vám v sále, kteří jste nám zachovali vaši přízeň a aktivně jste s námi diskutovali. Děkujeme mimo jiné Andrejovi na sociální sítě a všem ostatním, kteří se s námi dívali. Vy, kteří pokračujete dál na workshopy v rámci dnešního dne, užijte si je, vymočkejte z nich úplné maximum a prosím nejen projektu implementace krajského akčního plánu rozvoje vzdělávání v Královéhradeckém kraji, zachovejte vaši přízeň tak, abychom se s vámi, s učiteli, s pedagogy, s pedagoškami mohli potkávat i u příležitosti dalších setkávání. Ještě jednou děkujeme za pozornost a mějte se moc hezky.